Nazdar všichni, vítám vás u nového dílu ze hry Last Train Home. Jsme v Chulimu, protože co jsem se díval, tak se údajně toto město čte jako ten Chulim, jo, takže už konečně to vím. A tím pádem my právě čekáme ve stanici s naším vlakem. Máme 18.02, máme nějaké zraněné nebo případně ještě se dávají dokupy někteří z našich borců. Tím pádem nemám obsazenou ještě denní směnu, jenom tu noční, ale to nevadí, protože oni se tam potom zatím za těch 12 hodin dají dokupy, jo? Jsou třeba otřesení nebo ještě i zranění a tak dál. Zkrátka, takže kvůli tomu. No a tady se nám vylepšují vlastně lepší ovládání zásobníků u kulometů, děláme polévku, děláme lékárničky, to všechno běží, jak se patří. Náš úkol je římská trojka Zlatý vlak, dostat se do Novonikolajevsku a zajmout Zlatý vlak. Nic skromnějšího asi nejde, výborně, to jsme hrozně rádi. A my bychom ještě měli, a to asi ale udělám tak, že se posunu, protože já jsem uvažoval, že v tom Chulimu zůstanu. A vypadá ale, že ta hrozba je dost brutální. Já ještě počkám možná, jestli těch... Já bych jich mohl vlastně vyslat a potom si popojet, že? To by taky nebylo špatné. To by nemuselo být úplně zlé. Tyjo, my máme 11,5 tisíce už, to se taky dívám, že je dost dobré. No a hlavně, ježíš, já jsem skoro zapomněl, ještě si musíme přečíst něco o dalším člověku naší posádky. Minulé to končilo, jestli se nepletu, Fischerovou, takže teď to bude rotmistr Kateřina Urbanová, která je kuchařka, protože je pragmatická komunistka, ale výborná pracantka plus 15%, jo, má k efektivitě. Teď vidíte, že už má pátý level, to už je velmi solidní, takže je to vlastně to maximum. Docela je spokojená a tlemí se, jak to jde. No a k životopisu něco málo o ní. Kateřina je skvělý voják a také workoholička. Je rozhodně produktivní, ale pod tlakem dává přednost spíš tomu, aby byly věci hotové, než aby byly udělané pořádně. Právě proto její jídlo občas není nejlepší, ale někdy je to lepší než nic a její vaření často zachrání situaci. Její přístup k boji je docela podobný, radši by použila všechny granáty, než aby si nějaké nechala do zásoby na později. Moc dobře ví, že žádné později nemusí vůbec přijít. No dobře, no, jako přístup zajímavý, ale my budeme rádi teda, když bude samozřejmě spíš vařit, jo, než aby jsme tady riskovali nějaké zbytečné tady rozhazování granátů, protože těch není nikdy dost. Tak, teď teda to uděláme jednoduše, a to tak, že já pošlu teda ty lidi, lupiče a hospodáře zrovna, to znamená klasika hospodáře Magdalena a možná se dívám, že Mrázek, jo, ale ten pracuje, takže ten nepůjde. Tady je Bartoloměj, toho bych mohl poslat jako lupiče a potom nějakého tady ještě někoho horšího. Teď vidíme, že Kalous, to je ten právě mašinfíra přes denní směnu, tak toho ještě nechávám v klidu. Ale možná Kolouška tam schválně pošlu, jo. To by mohl, i když má depku, ale to nevadí, to neznamená, že nemůže jít. Takže pan z deprese má nástup a to máme jednu věc a potom teda do těžebního lesa tam už může jít random kdokoliv, tak já tam pošlu někoho, kdo má samozřejmě výdrž a není to úplně jeden z těch, co by pořád něco dělali, třeba Mareček, výborně, ten zrovna, Mindas, ten by taky mohl jít, ať se tam trošku zlepšuje a potom ještě teoreticky, jako Valášek by mohl jít také, Utálek, ten vidíte, ten je otřesený, Křupala by mohl jít, ten rozhodně půjde a možná i ten Bobeš, tyjo, pošlem tam 4. Tak, to by nemělo ničemu vadit. Tak, tím pádem jsme to rozvrhli, což je docela dobré. Já nechám plynout čas a SI se zvedne na 86. Jo, zvedne, výborně. Takže vyjedeme do hajzlu, tady má. Všechno koupený a tak dál už mám. Takže můžeme opravdu spokojeně vypadnout z tohoto města. Které se mimochodem píše s Y, jak jsem se díval teda. Tak, máme už vyléčeného, teda konečně. A nikoho tu nemáme, přesně tak. Kalouse, takže Kalous může se vrátit opět ke své pozici a to, pokud už je teda zdravý, relativně jo, tak ho dáme. Tak Kalous potom bude na denní, jo, teď ještě nemůže, ale to je v pohodě. Tak a k němu se pak připojí na denní směnu ten, co mu tam přihazuje a to jest právě, až tady to dám asi nějak takhle, a ten, co mu tam přihazuje, tak je právě František Dvorský, alkoholik, jo, takže to jenom ať máte přehled.
Já jsem pak mohl tady ještě pustit zase do Ermilovky nějakých zase ze tři muže. Tak výtečně, tady to teda je, takže já to asi učiním. Tak, to by nebylo špatné, uděláme takovou... Postupně to musíme prostě stíhat, protože toho času nemáme už tolik, jak jsme se dívali ostatně a je to proto docela důležité. Tak, ukaž tady ty vaš Pyříku, ty jsi takový jako ohovně, že furt ti nejde víc než ten třetí level, už bys mohl trochu zabrat. Tak, výborně, takže toto máme. Tady už pak počkám a pojedu do toho Krutologovo. A povýšení, výborně, Martinová má nový skill a já se jenom podívám. Já z ní chci totiž potom udělat i... A zdravotnici ne, spíš dělnici to může být, doktorka může být. Aha, tak ona už je docela najetá jako v pohodě. Dobrá, takže já z ní ale nechám ji asi dělat tu kuchařinu. Obratnost charisma má tak na stejno, takže třeba takhle. Tak výtečně, pokračujem. Jo, vidíte, že jsme teda až tady je Novonikolaevsk, máme na to jenom 58 hodin. A ono se nezdá, těch bodů zájmu je tu hodně, navíc my máme problémy pořád s hrozbou, což je úplně průser. Jo, to není ono, toto? Jo, výborně. Tak, jak to vypadá? Máme nějaké pěkné stromy, což je super, tak jsme pokáceli a 86, nádhera, takže pojďte zpátky. Jak to vypadá? Hele, to bychom možná nějaké vylepšeníčko mohli mít, takže já to zčeknu zrovna. A podívám se, jestli tu je něco, co se ještě, tyjo, my máme ten skladový, už to je hodně namakaný. Jo, mně jde čas, nejde, tak proč mě tu píšete takové hovna? Dobré. Tak, tady to je oporuše a odolnost, takže to zatím neřeším. To tady u lokomotivy, ty brďo. Tady se dívám, že taky už jako víc toho asi neudělám. Tady možná jo. A to je, že... Jo, že můžou být další, ještě technici. No, to spíš nechci, ale toto zvýší efektivitu práce pracovních pozic. To se mi třeba hodně líbí. 4 hodiny. Ty vole, ale 4 hodiny. To je na jindy. To uděláme rozhodně jindy. Takže toto tu řešit nebudu. Ale tady u těch zdravotníků, tady jsem si říkal, že by něco mohlo být. Že bych mohl možná nějaké další ještě zdravotníky nebo nové lůžka možná. Že by se to hodilo celkem. Ale zase je škoda to plýtvat. Tady těch 50 látky, 50 dřeva. Když já tu ještě mám vylepšovat tohle. Jo, ty teplušky, ať mám, tak já to dám, ale taky na 4 hodiny do prdele. Ono se tu možná tady má stejně jakoby nedostanu, takže já to asi možná na to seru a udělám to asi za ty 4 hodiny. Tak a pojďme teda, takže kdo to půjde dělat? Alfred, takhle, takhle. Já ten ne, Franta ne, Franta ne, ten nemůže. A možná Valášek, tak. A to druhé to bylo tady. Tak, je tu ještě někdo, kdo by mohl, Dvorský ne, protože on je otřesený, tak ho nechci, to musím nechat v klídečku. Maximilián, ten je unavený, a Kůra a Hadraba, ale ať jdou, ať makají. Tak, hodinu 20, dobré, dobré, to jsme stahli jako pěkně, takže ono to půjde, ne, že ne. Tak, aha, někdo mě dorazil, ten Čikman, výborně, hodina, tak, super. Jinak toto by údajně měla být řeka Ob, jo, jestli jsem to neposral, tak by to měla být Ob. Takový ten obrovský ruský veletok, kdo děláte křížovky, tak to asi jako často se vás na to ptají, jo. Ty byste nevěděli. Tak, tady máme teda dělníka Maximiliána, což je super, ten se zlepšuje. Dobrá, dobrá. Tak, tady už nám dojde četa 2, což je poměrně v poho a příjemné. Tak, je chvílečku a už to bude. O, další vylepšení, hudečka, to je dobře. Už 4. level granátníka. Výtečně. Tak, a tady teda jsme asi jako v poho, trochu tomu pomůžem. Tak, a jak to vypadá? Takže hlášení, vypadalo to samozřejmě pusté a prázdné, ale našli jsme nějaké látky a je to 148, tak to se dá. Za to jsme rádi, máme vylepšení vagónu. Pošlem ho zpátky, zničená vesnice, tak to je teda nemilé. Nicméně já je tam ještě, anebo ne, už je pošlu, ale my se budeme posunovat. Jakoby kupředu trošičku, takže... A už je to nepřátelská aktivita, jasně. A jo, poškodila hodně vagón jeden, skladový, ty vole, to je v prdeli. Oh shit, a všichni vojáci ještě to schytali. No, to je právě ono, ty vole.
To je blbý, že už prostě těch 100% už to jakoby těžce tohle nedáváme. Ten vagón je dost v prdeli. Kolik nám ještě zbývá to vylepšení? To už máme kompletní, tam je to v pořádku. Tak, kdo se nám zranil, mě zajímá. Nikdo. Aha, tak super. Takže tam nám to nevadí. Aspoň v něčem. Tak a já ještě teda počkám, když už mám těch 100%, tak já doufám, že nebude další nějaký útok. A že teď do jedné minuty, tak zmizím s tadyma. A jedeme okamžitě kupředu. A pak budeme muset na příští nějaké zastávce zkusit tu odolnost vylepšit. Jo, protože je to fakt úplně vřití a hrozí nám, že ten skladový vagón nám celý vybuchne, jo, což by bylo dost nemilé. Tak, Fischerová je doktorka teda, takže ta už v podstatě potřebuje jenom obratnost inteligence. Jo, takže takhle. Super, jen tak dál. Jde ti to dobře, ženská. Tak super, takže tady to máme dobrý. No a tady potom se zastavíme teda tady a proběhneme tyto dvě asi vesničky. To Studenkino a Lesnaja Polnaja, Poljana teda. A Krutologovo tam doufám něco koupíme. Bylo by super, kdybychom tam měli možnost koupit novou lokomotivu, ale moc tomu nevěřím, že by to tak mělo jako být, jo, ale uvidíme. Kolik ještě je u těch otřesených? Já se jenom podívám, kolik ten kretén potřebuje. Hodinu a 4,5 hodiny, ty lemple, vole, neschopný, dělej. Ožralý Franta asi si nevzal antidepresiva, tak je teď docela v prdeli. Tak, tady se dívám, já se radši dívám, kde co je, ale vidím, že to je jenom tady, v této oblasti. Tak, zastavujeme. Mladí a neklidní, nádraží je tiché, v opačném rohu smutně sedí skupinka dětí. Tohle už si viděl mnohokrát. Váleční sirotci, kteří čekají, až se vrátí jejich otcové a dychtivě si prohlížejí každý vlak, který vesnicí projíždí. Ten zklamaný výraz na jejich tvářích, když spatří, že jste to jen vy, je jedna z věcí, které se nutíš ignorovat. Tentokrát však jedno z dětí vstane a běží k tobě. Nemůže mu být víc než 8 let. Tak tento, jako ten panáček tady jako na té fotce vypadá, že má tak možná 45. Prosím, poslali mě z vesnice poblíž, abych sehnal pomoc. Můj táta a ostatní brání proti rudým už několik dnů. Vím, že je dokážeme porazit, ale potřebujeme pomoc. Prosím vás moc, prosím, pomozte, nikdo jiný nechce, jsou to zbabělci. Chlapec svůj proslov zakončí křikem a slzami v očích, no tak tomu musím pomoct, ty vole. Je to až depresivně známá situace, neexistuje žádná vesnice, o které by slyšel, že se dokáže sama ubránit. Rudí si hlídají, aby na taková místa udeřili víc než v dostatečném počtu. Obětují efektivitu, aby vystavovali na odiv sílu, je možné, že rudí už chlapců v vesnici obsadili. Hej, asi nevadím, uděláme co budeme, ne, zeptáme se, co se přesně stalo chlapečku. Morálka plus 2, to nic moc, mrázku teda, to je co, skeptik, jasné, a tento taky a máme morálku plus 10, no aspoň že tak. Zatímco se toho chlapce vyptáváš, nacházíš v jeho vyprávění díry. Čím víc na něj naléháš, tím menší smysl to dává. Nedokáže si vzpomenout na jména strýčku, kteří jim přišli na pomoc, nevíš jistě, ze které strany rudí zautočili a kolik jich bylo. Aha. Sled událostí. Od příchodu rudých až do okamžiku, kdy byl chlapec poslán pryč, je matoucí. Na konci tvého výslechu propukne v pláč a už se vůbec nesnaží, abys to pochopil. Ještě uvidíme. Dobře, morálka se zvedla. Plus 1, jasně, ale tady plus 10, to je dobrý. Chlapec je z tvého výslechu vyčerpaný. Uvádí další podrobnosti. Několik obyvatel vesnice má podle všeho vojenské zkušenosti. Také tvrdí, že rudí mají nedaleko tábor a že se o útok pokusili už několikrát. Tvoje odpověď nebyla rozhodná, ale má očividnou radost, že se našla jiskřička naděje. OK. Tak, mám ji tu někde. Úkryt, aha. Takže teď asi bych měl jít do akce, jo. No, to jsem fakt šťastný, vole. Ale tak počítal jsem s tím, že tu jako skysnu trošičku, takže půjdeme asi na to, no. No, my hlavně budeme muset tady opravit ten zasraný, opravit odolnost, to znamená co, jo, že tomu dám nějaký život, ale bohužel nemám, no, tak to je pecka. Nemám ani kov, ani dřevo, tak to je úplně v prdeli. Jo, ale počkat, my tu vlastně můžeme obchodovat, třeba se tu ukáže, že tu něco, aha, dobrý, oni tu mají kafe a vodku, tak to mě fakt pomůže. Do prdele, no, nevadí. Minimálně má 12, tak mu tu prodám nějaké lékárny. V tomto množství aspoň. Tak, dobré, 21 mě jich bohatě stačí. No a teď teda půjdem, studenky, no ne, my první musíme dát ten úkryt. Ten jako nevypadá tak špatně. Látky, kov, palivo, zkušenosti,
8 až lidí, jo. To je docela vážná akce, jako. Je příjemné, takže jdeme na to, půjde Bedřich jako střelec. Já to zase budu dělat radši jak to průzkumník, půjde teda Valášek určitě. To je jasná páka, to už jsme zvyklí. Granátníka tam hodíme nějak, asi možná Hudečka, aspoň si zlepší to, co má. Tak výtečně, potom zdravotníka pošleme, Vapílka, to jsou staří známí samozřejmě. Tak potom, přemýšlíme si nemět, když dám, tyto se vyplatí mět po jednom asi a tyto dva. Takže to, no to nevíde, ale možná dva střelce, no uvidíme. Dobrý, takže kulomečík jeden dáme, to půjde kdo, že by šel Vítek, ne, že by šel Mareček, asi jo, Mareček půjde. No a střelci teda, jo, nám to vyjde v pohodě, ještě tam bude něco dvojnásobné, tak možná dva kulomečíky dáme, ukaž. Dáme asi dva kulometčíky, to by celkem šlo. A kdo to bude? Mindas by mohl jít. A ten Bobeš vlastně taky. Půjde asi Bobeš. Tady mám ještě kůru, ty vole, ale ten je trošku unavený, tak to nechám v klidu, půjde Bobeš, ať si to zkusí tak jednou. A dva střelce potřebuju, takže mezi střelce půjde... Bedřich už tam je. A jo, takhle, já mám vlastně dva. Jo, rozumím, takže počkat, tam ještě to bude muset přeměnit trošičku. Dominik ten nic zatím. Utále mě zajímá Poláček, ten by měl jít, výborně. 2, 4, 6, 7, jo. No, mám 7, přemýšlíme si jít radši ještě jednoho granátníka, možná jo. Tak, jakého tu mám borca, anebo že bych vzal radši zdravotníka, že ty vole. I když oni jsou takový lempli, ti zdravotníci. A tento špiřík, ten by nemusel být tak zlý. Až tady mám mejzlíka. Hadraba, ten je unavený. Já půjdu asi doktora. Jo, já půjdu asi špiříka. Jak to tak vypadá. Tak, dobrý. Takže mám i hosu, mám, to je v pořádku. A teď, co zbraně? Ty, jak to, že nemáš, ty vole, ten GH, Vrfur, ty vole, ty jsi úplný kreten. Tak, dobrý, takže tady to je všechno v lepší. Tak, ty si vem taky Macen. Ty si vem pušku typu 38. Dobré, máme to nejlepší, co jde. Já ještě tu prověřím jenom, jestli tu nemají nějaké vychytanější vlastnosti. Ale zóna smrti. Jo, to je ta blbost vlastně relativně. Ta se mně zatím až tolik nelíbí. Zvyšuje dostřel, ranivost a šanci na zásah, ale omezuje zóné pole. A tak nejde to úplně na hovno, takže rychlo nožku nepotřebuju, já mu to asi dám. Jo, proč ne? Tak, tady tento nic lepšího asi mět nemůže, že předpokládám, jasně. Tak, dobře, tady ten zdravotník, ten taky podle mě má to nejlepší, co jde, jasně. To taky vypadá super. Aha. Tento má to stejný, vlastně, když on tu má tu blbost, on tu má stabilizaci, tu fakt nepotřebuju. Radši, ať si veme tiché kroky. Tak, dobře. Tak, jak to vypadá tady? Tady to vypadá relativně v pořádku. Všechno a poslední teda ještě ty. Ne, granáti dávat asi nebudu určitě. Počkej. Jo, dobré, to je vyléčit, to je fajn k zemi. Jo, to tomu tak nechám. Super, tak jo, tak myslím si, že to máme cajk, takže pojďme do akce. Tak, tady to dáme teda, aby tam doběhli. No a teď musíme ještě teda někoho poslat, tady vypadá to na nějakého škudlila, ale počkej, ještě tady bych potřeboval spíš lupiče hospodáře hlavně. Lupič hospodář, což vypadá jako, že by šel... Určitě hospodář je ona. A Mrázek, ten nemůže jít. Je tu nějaký lupič. Hledám nějakého šikovného lupiče. No ty půjdeš jen tak, i když máš depku, to nevadí. A nějakého lupiče by to chtělo, ty vole. Tady je škudlil, je kůra, aha, tak fajn. Tak tu děláme trošku jinak, tak půjde Alfred tady. Tak, vynikající. Jo, tak to. A sem stačí, když půjde právě ten škudlil a to bude Antonín Kůra. Tak, aby se neřeklo. A s ním pošlu, kdo může, třeba Dominik.
A Kutalek je otřesený, ten ne, Kalous, ten dělá jiné věci, Mindas třeba by mohl jít, tak, skvělé, no a vidíte, jak to krásně rozvrhneme všechno, uděláme zase rychlou akci, já doufám, že se mě pak podaří, a to by bylo super, že by právě tu něco našli, třeba dřevo nebo tak, a že bych mohl rychle potom, než se vrátím, nebo kov i potřebuji vlastně, a než se vrátím, že by to vylepšili, jo, to by bylo docela dobré. Takže tady to vidíme, ty mise, co nás čekají, a jdeme to pustit teda, bohužel zase hrozba půjde nahoru. To je jasné, že se tu asi zase opět střetneme s někým, to je v prdeli. Jako je to těžký, no, je to fakt těžký, když tu hrozbu máte tak vysoko. Ježiš, co se stalo? Jo, jenom uložení, dobré. Tak, to nemusím až tak čekat. Dobrý, tady. Tak, tady už máme Lesnaja a Poljana. Nic tam nebylo, tak to je úplně nejhorší, co může nastat, takže běžte zpátky. Tak. To je hodně v prdelí, počkat, teď mě ještě napadlo. Máme tu v dělostřeleckém dělostřelce, nemáme, takže tam bych mohl, jestli tu ještě je někdo. Kolik ještě ty máš hodin? 3,5, tak to si ještě počkám, ale Maximilian už je tady. Nebo on nikam nešel, tak ho tam radši dám, co je teď, noční, aha, tak počkej, půjdeš na noc, jo. Tak, a že on by to mohl obsloužit, jo, během těch bojů, to by se mně poměrně hodilo. Tak skvěle, tyhle, to je krize, tyjo, to je úplně v prdeli. Ale tak uvidíme, no, jak to dopadne. Tak, teď mě dojde jednotka do studenky, no. Tak, hodinu tam ale bude ještě trávit a teď mě začne právě ten úkryt, tak tady to teď bude masakr, tak pojďme do akce. Situaci v oblasti je těžké vyhodnotit, jsou tu stopy přítomnosti vojáků, narážíte na několik míst, kde došlo k menším bojům a také nacházíte opuštěné vybavení, rovněž jste objevili několik mrtvol, rudých i vesničanů, které nikdo neměl čas pohřbít. Zdá se, že v této oblasti probíhá konflikt a zatím to vypadá, že by mohla vyhrát kterákoliv ze stran. Kvůli obtížnému terénu tví vojáci nedokázali zjistit nic víc. Budou muset jít dál naslepo, aby zjistili, co se tady děje. No tak jdeme. Musíme jít. Vaši vojáci změní formaci, už nejdou za sebou a zaujmou bojové pozice. Rozestoupí se do tří řad a pomalu pokračují malým údolím k něčemu, co vypadá jako strážní věž. Odtamtud snad budou moct najít chlapcovou vesnici. A je to tady. Konflikt mezi vesničany a rudými se táhne už nějakou dobu. Nevíme, jak to vypadá teď. Radši vyrazíme na nedalekou vyhlídkovou věž. Pomůže nám najít vesnici a spatřit problémy. Dobře, dobře. To jsme rádi. Zde. Tak, pojďme do akce teda. Tak, jdeme do akce. Pojďme, pojďme. Máme jít na tu vyhlídkovou věž. Doufám, že hned tam budu. To bude armáda nějaká jak prase hned, ale tady je to snad takové bezvýznamné, tak to snad bude v klídečku. Tak a vememe si samozřejmě Valáška, který je pro mě ano, ten... Ano, pane. Rozkazy. Nepřítel. Aha, výborně, ten stěžejní. Jo, tam je čokolád. Postarám se o to. Já to tu viděl. Aha, výborně, takže já se s tím asi nebudu srát. Sedem, a zrovna ho sem dám. Postarám se o to! Tak. Ano, pane. Tak výtečně. Takže tady jsme v pohodě. Tak, počkáme si na ně. A odděláme je. Tak, já už můžu, takže. Tady. Tady to nepůjde. Mám ho na mušce. Poslouchám. Tak. A jo, no. Připraven, pane! To, že jsme v suchu. Výborně. Ano, pane! Jo, nekřič tak do toho řve, ty vole. Na to tady nejsou zvyklí. Tak, a jdeme dál teda. Tady vidím, že nic není. I když to vypadalo jako hned pěkná taková budu. Věžička. Rozumím. Tak, zatím je to v klíčku. Vidím nepřítele. To je lepší možnost. Ano. Tak, tady to teda vypadá poměrně divoce. Prozkoumám to. Jaký čtyři lidi. Už jdu. Zděsně to bylo. Výborně, pojď, pojďte sem. Potřebuju vás. Tady potom máme látky, střelivo do pušky, to je v pořádku, to se hodí. Tak, tento čumí na mě, že? Jo. Postarám se o to.
Jeden z vás, ať se otočí, určitě. Dobré, pojď. Sláva Bohu, pojď. Dobré, to si musím udržet, tohoto debila. Tak, to bych uvítal, kdyby jako šel dál, pořád. Ten to ani nevidí, vypadni. To je lepší možnost. Ano, no, ježišmarja, on to viděl taky, ten idiot. Nevadí, musím jich sem prostě nějak postupně dostat, jo. Ano, pane. Hlavně tak, abych tady toho nezabil, ty vole. Dobré, jeden z vás, ať se ho chlapí otočí. Ježíš, on to viděl zase tento kreten. Zaujímám pozici. Já se o to postarám. Dobré, tak se to povedlo. Nejde. Rozumím. Jeden jenom, ukáž. Já vypak liása. Tak, pojďte, jo. A dělejte, potřebuji najít osadu, hoši, nemám čase s váma tady vybavovat, vy pitomci, tak jdeme. Postarám se o to. Tak, jeden z vás, ať jde do prdele. Ani jeden, dobré. Tak to bylo úplně k ničemu toto, to ano, jsem přesně pane. Nechtěl, ale mohl bych to možná udělat na tvrdo, počkej, rychle. Hledám kryt. Dobře, bylo super, utíkej, vole. Tak, parádička. Chvěle, tak, ten je úplně v trapu. To jsme udělali dobře teda, sice to bylo také neobratné, ale povedlo se. Tak, a jak půjde vystřelit, což bude tak za 5 vteřin, tak zrovna ukoupí. Tak, tady máš dárek. Schovám se. Žádné další už nevidím. Výtečně. Tak, pojďme tam. Díkej. Podívám se. Vem tady ty věci a pak ano, naběhni sem. Tak, hurá, máme nějaké zásoby, i když bych potřeboval fakt kov a dřevo potřebuju teď, jo, kvůli vylepšování. Tak, chlapi, vy už se můžete běžet. Čekám na rozkazy. Vím, že jste zase k hovnu, ale... To je lepší vy už jste zvyklí. Ano. Zde? A pozor. Tamhle je ta vesnice. Pojďme zjistit, jestli nám někdo řekne, co se děje. Přesně tak, pojďme na to. To by mě nějaký zajímalo. Hned tam budu. Tím tam nevypadají nějaký enemáci. Ale být tam samozřejmě můžou, takže v klídečku opatrně hlavně. To tam zásobí, to mě těší hodně. Sjuda, nebo co? A to je naše vlajka. To jako... Jo, to je naše vlajka, dobré, pojďme. Postarám se o to. Tak tam bych se neměl bát, ne? Doufám. Počkej, já to tu všechno jasná poberu věc. První. Vydržte, jo. Tam jsou! Aha. Přišli jste na pomoc. Rudí nedaleko rozbili tábor a od té doby naši vesnici terorizují. Jejich velicí důstojník je posílá rabovat a páchat nevýslovné násilí. Dokonce nám zničili most. Máme nástroje na jeho opravu, ale bojíme se bez obrany odejít z vesnice. Vezměte si opravářskou sadu z té bedny. Když ten most opravíte, budete moct napadnout Rudé z boku. Hodlají nás všechny zabít. Zachraňte nás před tímto zlem. Ale úplně v jasná pohodě. Věc. Já vás tu jenom oberu, jo? Ale jinak jako v pohodě. Tak. Takže máme opravit most, jasné. Postarám hele, se o to. Chlapi, vy pojďte rychle sem, protože kdyby dolezli, jo? Tak ať tu mám nějaké zastání, ty, ať nezastanu jako na prdel. Takže pojďte asi, počkej, kde to je tady? Kde je ten most? Jo, tady. Takže pojďte radši takto sem a rychle. Poslouchám. Tak, vynikající. Tady je co? Ano. Palivo, beru. Jo, i tady je taky látky, super. Podívám se. Ty krávo. Těžká zbraň! Aha, tak tam nepůjdem tady pro tuto zásobu pozici. Zatím. Tak, a mám chránit oblast, jasné, na to taky dojde, určitě. A co je toto? Jo, tady je ta opravářská sada a výbušné granáty, to si vemu, našla jo, pane. Našla jsem opravářskou sadu. No, ty určitě. Rozumím. Tak, a toto teda máme. Výborné, takže poslouchám. Chlapi, my to tu musíme nějak očekovat a očefovat, jo. Jo, tady, toto bude dobré. Schovám se, když už jdou ty mrtky už jdou, ty vole, no tak to je výborný. Takže teď si to užijeme v přímém přenosu, počkat. Takže, my tu budeme. Hledám takto. Potřebuji kulomečíka a v rychlosti. Kdo to je? Marečku, prosím tě, podejte mi péro, vole. Tak, pojď sem. Myslíte. To teda myslím, a rychle. Tak, super. Udělej tu zrovna tohle. To se bude hodit, jistě. Rozkládám, jestli to poslouchám. Půjde. Nevím, proč to máš červené. Doufám, že budeš moct střílet, ty vole. Tak, a... Ty pojď radši trošku dál, protože si schovám se. Průzkumník. Tak, ten už po nich pálí. Dělej, vole, rozlož to, pohni ty žalude. Mi střílej po těch dětkách. Dobře, ten už jich zrovna vykropil.
Tak počkej, hledám jako kryt. Uteču, já mi musím rychle pomoct, protože oni mě po nich střílí, ty vole. Ty prasata ruské. Přede mnou se neschováš. Tak ty ruské prase. Toho nestihnu asi. Tak rychlý nejsem. Ne, tak už na to ser. Ser na to. Tak, tady jsme to vyřešili teda. Vaše plány, pane? Myslím si, že pochopili, že tady nebudou jak tak, takovým způsobem škodit a tady to uděláme asi takhle. Tady to půjde. Ano. Tak. Jo, tak to když to asi bude, tak čekám, je to dobrý. Takže vy to tu chlapi krýte a já jdu pokračovat. Postarám se o to. Že bychom ty lemple nějak, počkej, jak to tady je. Jo, už to vidím, tady ano, se mám jít, jo, ty vole, tak to je dost jako neobratné, ale OK. Tak jdu na to, jo, borci, takže vy to tam hlídejte, ať neprudí, a já jdu tady po tom brodu, zkusíme jim potom vpadnout do zatím zmrdům, takže jdem na to. Ano, pane. Doufám, že všichni zařvou. Žádný problém. Protože tady chudáky ohrožují. Nepřítel. Ale tady je, jo, jasné, už to vidím. Opravy jsou hotové. Přejdeme na druhou stranu a zkusíme Rudé napadnout z boku. Jo jo, přesně tak. Nebude první to ještě čekat. Tohoto kreténa zabiju. Uč je tu sám. Vidím nepřítele. Vidím, no. Jo, takhle on se bude dívat, ale to nevadí, ať to vidí. Postarám se o to. Tak. Dobré. Rozumím. Já tady stihnu všechno. Rozumím. Tam jsou. Ukážte jim peklo. Jo, přesně. Tak, teď to uvidí, to peklo hned, jak tady rozstřílíme kulometem. Dobrotivý bože, připravují dělostřelectvo, aby tu vesnici vymazali z povrchu zemského. Musíme si pospíšit! Tak to nebude asi tak jednoduché, tento hlavně připraven. Dostal bídu, ty vole, skoro mě zařval. Takže počkat, takhle by to teda nešlo. Rychle to stahni. Čekám na rozkazy. Jo, jo, stahni se. A já bych tu mohl vlastně, já mám toho dělostřelce, kdybych tu poslal, tak jsem to měl volné, že? A zase vypotřebovávat si to je toho za mě asi blbost. Tohoto tu necháme čistě, ať to tu kryje, doufám, že to pak nesvítá. Vaše plány, pane? A vy pojďte rychle sem. Dobrý nápad. Jo, já vím, že to je dobrý nápad. Ano. Ty dokážeš to už ty imbecile stáhnout. Poslouchám, pane. Zaujímám pozici. Výborně. Tak a utíkej rychle. Hned tam budu. Sem. Super. Jako je otřesený, což je v prdeli teda, zase se bude z toho léčit 2-3 dny. Ale připraven, to nevadí, pane, tady je ten idiot nějaký, se. Ne? Jo je. Hned tam budu. To vyřeším, ať to tady neprodlužujem. Hned tam budu. Kde je ten lempl? Jo, nebude to čekat. Mám ho na mušce. Podívám se. Tak to by hned bylo. Hned tam budu. Jste tady, jo, borci, jo jo jo. Tady to proběhlo, to je skvělý, a ještě vám jde ten kulomečík, teda jeden to tam zůstal kryt, to byl rozkazy? Odvážný Jan Mareček, Honza Mareček to teda kryje. No a zbytek tam půjde, tak jediné co poslouchám. Poprosím, tak kvapílek rozumím. By mohl být tak hodný a mohl by... Kéž by to šlo, pane. Kdybys ho vylečil? Určitě ne. Aha, jo, sorry, dávám blbé tlačítko. Budeš žít. Tak, tady to vidíme, dej to dokupy. A jdeme na to, chlapi. Musí to být rychlá akce, jo? Máme na to 2 minuty, což je docela v prdeli. Rozkazy, pane. Aha, to je všechno. Už ho nevylepšíš, ještě víc. Jo, vypadá, že už je. Dobré, zde. Tak. Super. Jdeme. Podívám se. Zaujímám pozici. Tak utíkejte. Toho času fakt moc nemáme, no. Tady se dívám, že je nějaký čokl. To je výborný. To hledám vždycky. Kryt. Mám nejradši. Je to obce zrovna sundám. Nebudu se s ním vůbec jebat. Ty vole, bachaj, nespadneš z rokle, jak jsi. Tak, ty rychle uteč. Ano, pane! Uteč sem asi, dělej. To počkej, nejde. Tak možná sem. Už jdu! Tak, výborně. A vy? Připraven, pane. Rozumím. Stáhněte. Ukážte jim peklo! Tak, tady je to dobrý. Tady nám jdou další 4 idioti. Doufám, že jich tam pokropí ten kulomečík. I když ona si ani nemůže. Jo, dobré, někoho pokropil, tak tady je to skvělý. Připraven, pane. A tady už to bude taky, šup, rychle, dobře. Přede mnou sundej ho. Postarám se o to! Tak, rychle. Jdeme. Schovám se, tak se podíváme, co tam je. Tak, a už jsme tady v podstatě zezadu, což je super. Máme minutu, jo, máme minutu. Jdu do krytu. Toho času moc není, chlapi, čekám pojďme. Čekám na rozkazy.
Půjdem asi sem. Zaujímám pozici. Rychle. Poslouchám. Nepřítel. Jo, je vidím, vidím, je tam, nemám čas. Hledám kryt. Já jsem čumí, samozřejmě standardně. Vidím nepřítele. Tak přemýšlím, jak to udělat. Ty vole, toto je nepříjemné hodně. To je hodně nepříjemné. Jak potřeba toto lempla tady oddělat? Postarám se o to. Vidíš? Dobré, vidí. Pojďte sem. Chlapi, hlavně střílejte, jo. Som tu. To je dobře, jste tady. Připraven, pane. Počkáme. Hledám kryt. Nepřítel. Poslouchám. Utečte pryč, jo. Ano. Postarám se o to. Aha, tak to bylo prostě. Čekám na rozkazy. Jsem trošku posral, to nevadí. Až tady tohoto bych mohl sundat, on tak spricu. A toto, toto vystřelím. Se neschová. Dobře. Tak to zní je ticho. Tak a palte po nich, po zmrvech. To jo no, bacha na toho granátníka. Útočím! Dobře. Ano. Poslouchám. To bude trošku problematické, ne, nebude, dobré, on se rozběhl proti nám. No i když, drží se dobře, hajzo. Mám ho na mušku. Sejmo zrovna, parádička. Tak, toto by bylo. Schovám teď pojďte rychle dopředu. Ano. I taky, vole. Nevíš, co to je dopředu, udělej. Připraven, tak. Pane! Ale tady máme nějakého důstojníčka. Potřebuju chvilku. Jo, chápu. Takže sejmi ho. Já to zvládnu. Těžká zbraň. Ústup! Ústup! Já vám dám ústup, vy kurvy. Tak, dobré, zmrdí chcou utéct. To neexistuje. Takže tady vaše máme plány, pane? Borca. Běž sem. Nepřítel. Tak, zrovna to tu, jako kam chcete utíkat tady. Aha, sem. Dobře. Rozkládám. Takže tady to rozlož. My tu poslouchám. Zrovna se posuneme dopředu. Zde. I někam tady. Hledám tak, kryt. Super, a rychle. Jdeme, jdeme, jdeme. Dělejte. Čekám na rozkazy. Tak, dobré, něco vystříláme určitě, parádička. Hezky, hele, tak to bylo dobrý docela. Připraven, pane! Je to tu čeknu, jestli je to tu, ano, oni opustí ty Maximy, ti pitomci. Tak to je dobré, a vypadá, že už to máme v klidu. Ano. To jsem nečekal, upřímně. Mm-hmm. Ano. Tak, zrušit. To by bylo. Poslouchám. A... Ano. Tak se podíváme, tak, co to tam pobereme. Je. Přesně. Jasná tak, to jsem věc. Rád. Tak, tady máme kov, no 30, to si moc teda, kolik máme toho kovu celkem, 50, ale jo, to se dá, a dřevo nemám žádné, sakra, ale to nevadí. Tak, ty čekám už to můžeš zrušit. Vynikající, tak a my co teda, se děje? Jsme to tady zvládli v podstatě, pokecat s něma už nemůžem, že jsme je třeba zachránili, že by vám poděkovali, ale dobře. Zde? Tak a jinak jsme všichni vyléčení, takže tady to je zbytečné. Zaujímám a k hovnu pozici. A jinak to mám všechno asi vypadá. To tady ještě, jo, celé to nemám určitě. Hned tam budu. Protože tady jsem viděl, že ještě ano. Jsou látky, takže ještě mě vemte látky. Doběhneme asi sem teda ano, tím pane. Pádem, jo, potom. Tak a jinak to máme všechno, takže perfektní. Něco jsme díky tomu získali. Něco jsme postříleli, co bylo rudé, takže tam to bylo taková rychlá akcička. Samozřejmě škoda teda toho, že tady Bobeš Rotenberg to docela dostal nepříjemně, tady díky tomu, že netrefili naštěstí tu vesnici, ale jinak paráda. Tak se mějte, chlapi. Tak. Nádhera. Používat těžké dělostřelstvo proti bezbrané vesnici, rudí opravdu nemají žádný stud. Byli jsme odhodlaní učinit tomu přítrž tak, že zničíme oba válečné stroje a toho, kdo tuto skupinu zbabělců vedl. A to se nám podařilo. Tak, kdo byl určitě super, tak byl samozřejmě Valášek, jako vždy. Následně to tu dobře kryl ten Mareček, to se mně líbilo. A kdo to ještě docela dobře valil? Jako asi ten Rotenberg, no, za to, že ostal na prdel, ale on to tam dobře pak kosil, takže všechna čest, super. Tak, tady vidíme pak zkušenosti ze vším všudy. A co jsme promrdali, jednu lékárničku, to je v klidu, a 99 a 100, takže jsme vydělali jeden náboj. Tady jsme skoro 40 a tady taky jako něco malinko, nějakých 16, takže pohodička. Když tví vojáci přicházejí po bitvě do vesnice, je jim hned jasné, že zdejší obyvatelé už nějakou dobu trpí. Postojí a ve výrazech se jim však zračí odhodlání, které zdaleka přečí jakoukoliv slabost. Upředu vykročí urostlý muž, který se chystá promluvit. Očividně je to zdejší vůdce.
Už jsem si myslel, že tuhle válku budeme muset vyhrát sami, děkuju vám, samotná slova nedokážou vyjádřit, jak jsme vděční. Z naší vesnice toho bohužel moc nezbylo. Je tu nepořádek a všechny věci ve vesnici posloužily na vybudování barikád. Na fošnách jsou dokonce přibité lopaty, aby poskytovali krytí. Musíme jít jinam, Rudí proti nám pošlou trestnou výpravu, ale řekněte mi, jak jste nás našli. Vojáci popisují setkání s chlapcem, muž je očividně dojat odvahou svého syna. O, to je hezký. Synové v téhle válce zachraňují životy svým otcům. Snad ho dokážu najít a splatit mu ten dluh. No, to je pěkný, no, ty vole. Tak to je taková hezká situation. Tak, tady každopádně vidíme teda růst morálky. Ukazuje tvým vojákům, kde Rudí v této oblasti schovávají zásoby. Celá vesnice se začne tiše balit. Aha, takže ještě dostanu palivo. Čošaty, dobré, a kulomet, náboje, dobrý, aspoň něco. Lepší než drátem do oka, máme tu povýšení, počkej, pauza. Takže Mareček povyšuje, výborně. A ještě je i kulomečík a tak dál. Já mu teda dám asi ještě nějakou roli, když můžu, teoreticky. Nebo jak to s ním vypadá, že bych z něj udělal kuchaře, aj ty vole. Kdyby bylo potřeba, tak jo, ale asi ten určitě nebude. A toto je kdo? Bobeš. Bobeš, dobré, ten povýšil taky ve své roli, super. Takže toto máme, horší teda je ta hrozba, tam bych potřeboval trošku help. A myslím si, že nebudu mět asi ještě na opravu, že odolnost. Hele, nebudu, no, nemám to dřevo vymrdané. Dobře, takže to je jako velká bída. OK, každopádně teda můžete se už vrátit. Musím to jsem nechtěl. Já se tam potřebuji nějak takto dostat. Jo, dobrý, oni už sami jdou, fajn. Parádní. Takže doktorka Fischerová. Super. Tak, ta se nám zlepšila. Tady to ještě bude trvat, no, to je průser. Tak, nicméně, tady už to je. Já si když tak popojedu a tito kreteni pak dojdou sice další dobu, ale já potřebuji jít hrozně v klídečku a abych nebyl na jednom místě, protože těch 100% to je prostě úplně v prdeli, jo. Takže tolik asi k tomu. Jak budu mít 90, já nevím, něco. 98, třeba 99, tak prostě vyjedu a sedu na to, jo. Já to nemůžu riskovat prostě. Jo, počkat, máme tam nějaké zraněné. Tak toho, jo, oni ještě nepřišli, takže v klidu. Dobré, to se nic neděje. Hop, dobrý. Tak, jak to vypadá, 95, dělejte, zkuste to dojít do toho vlaku. 96, já už musím jet skoro, 97. 98, no tak sorry, já musím jet. Takže máte smůlu, vyjíždím, sedu na vás, borci. Tak jedem. Že vy čuráci, vole, my nebudeme naskakovat za jízdy. Že 95, dobré, zastavte. Že to si z nás děláte kozy, ne? Paráda. Že tak trochu, no. Tak super, to vyšlo, takže jich pojďme jich vyléčit, chudáky tam měli zraněné a museli běžet za vlakem. Ale bylo to vtipné. Tak no, venku už je mráz, jasně, to se dalo čekat. A ještě to hlášení mě zajímá, tady student kino. To pak, našli jsme něco, vypadalo to opuštěné, byly tam nějaké hadry a my bychom potřebovali spíš dřevo, víte? Takže to je blbý, že tam zase máme milion látek, ale ne to, co jsme chtěli. A výborně, tady máme povýšení kolouška, no to je vynikající, takže. My se podíváme, my jsme z něho chtěli dělníka. Jo, ale on nemá roli, no, tak to je na hovno. Takže to je docela v prdeli, a ani technik, ale inteligenci mu dáme teda aspoň a trošku ho vylepšíme. A tady taky vlastně to je ono, super, super. No my musíme popojet každopádně a musíme jako popojet klidně, ať prostě za náma běží, jako jo, za vozem, protože my to zkrátka nemůžeme riskovat. Pojďte tady, debilové, jo, škoda, že vám to nemůžu tady jako nějak naklikat, ale my musíme prostě popojet. Máme 51,5 hodiny. Toho času moc nemám. O, tady je nějaké to povýšeníčko. Výborný poláček povýšil, to je dobře. Jo, a co já ti dám, chlape? No, mě by se zhodil jako střelec, čili já tě dám asi kondice primárně, že? Ty potřebuješ, jo? Ty budeš mě kondičku jak hovado. Tak, skvělý. A ještě tam byl někdo. Jo, hudeček, tak ten je granátník. Jo, a tam ty další věci umí, takže kondice inteligence. No, dobře. Máš to mít. Tak, výborně.
Kolik? Teď zkusme chvilku zastavit, ať se nám přiblíží a pak jim zas ujedem, jo? Protože máme 87%, tak jim budeme zase dávat tu planou naději. Mají zhruba 25 minut do toho, než přijdou, ale je možné, že to nestihnou. Tak, já se jenom podívám, kolik ještě? Hodinu a půl. No a tento 11 hodin, tak ten si ještě počká. Nicméně toto je v pořádku, tady ti jsou někteří unavení jak svině. 92, dělejte hoši, máte 8 minut. 7, 6, 5, jo, to stihnou, dobré. Takže toto je dobrá taktika, došel jsem na dobrou taktiku, jak s tím vymrdat, že já s tím musím prostě popojíždět tímto způsobem a nenechat to čekat. Sem pojedu asi, a nebo ne, já pojedu sem, nechám jich vyslat a pak se poposunu, to je dobrý nápad. Tak, já jsem strateg, jak ta kráva, že? Tady je les, doufám, že tam je dřevo. Ne, tam je jídlo a bylinky, to není těžební, dobře. Moje bolístka je pryč, no, to jsem rád, ale stejně si otřesený, takže potřebuji, aby tvá bolístka už tě ani nepoznamenávala psychicky, jo. Poškozené úložiště, snížená kapacita, perfektní. Takže to je super, že to spolu jako koresponduje takhle šikovně, to se mi líbí. Tak, máme, dobré, už to padá. Tam je důležité, aby nás to furt neohrožovalo a toho času máme teda půl prdele, to se divím, ty vole, doufám, že jsem něco neposral nebo nepocenil. Tak, Hráblová už má čtvrtý level doktorství, to je skvělý. Tak, tady my zastavujeme teda, dobrá, tak zastavil jsem teď, potřebujem. Tady jenom škudlil, jasné, a tady lovec, expert na přijetí bylinkář, no tak tam to bude se vším všudy všechno. Tento to má za pět minut, to je dobré, takže... ty ne. Expert na přežití hadraba. Nástup. Potom. Aha, to mohlo jít i kutálek. No. Jako, to je asi jedno. I když hadrabu já možná budu používat na misi, takže kutálek půjde. Určitě potom by tam mohlo jít. Kde ho mám toho? Tady. Počkej, tam by nebyl hospodář, tam byl bylinkář, ne, myslím. Tak, lovec, Maximilián, on možná má šichtu vlastně, tak mě to asi ho nepustí, jo, on má směnu, ten dement, tak počkejte, vteřinku, jo, Maximilián mě tu pracuje, totiž tady, jako na dělostřelcovi, jasné, tak, ten teda by jít nemůže, tak, teď už mu to povolí, tak, bylinkář, expert na přežití a lovec, jo. Tak, kde tě máme? Takže. Hledám kůra, je blinkář. Tak, ten už může jít, dobře. A ten Maximilián je tak vyčerpaný. Kde je, kurva, tak jsou slepý. Tady je, kokote, vole. Si budu tady hledat 3 hodiny. Tak, dobré, takže ho máme. Potvrdit a vyslat, dobré. No a následně ještě pošlu teda sem škudlila. Jo? To by mohl jít Alfred Kraus. Ten je škudlil. To si pamatuju, jestli tu je teda k dispozici, jo, je. Výborně, a s ním teda pošlu nějaké blbečky typu toho, kde ho máme, jestli tu jsou, teda Křupala třeba, přesně. Koloušek tu není, jo. Ne, Koloušek asi něco dělá. Kolouška jsem asi někam poslal, ten nejde, dobré. Takže tam půjde někdo, kdo má hodně... výdrže a může jít, třeba Dominik možná, nebo jo, asi Dominik, tak běž tam Dominiku, výborně, tak to by bylo, no a my to pošlem, ty lidi, počkej, já to zastavím, počkám a až oni půjdou, abych získal čas, tak pak se rozjedu teprve, jo, takže to bude takový plán číslo 1. Tak, jak to vypadá? Už to bude? Jo. Teď máme vyléčeného Bobeše, to je dobře. Tak, pojďme. Jsme v lese. Doufám, že to mělo význam. Hele, něco jsme našli. Ale Maximilián nic moc. Kutálek, prý by mohl něco najít. A bylinkář taky, tak ukaž. 18 jídla, 70 bylinek. Myslím si, že to je docela úspěšné, takže parádička. Tak, toto je v pořádku. Počkáme, jestli oni to stihnou. Kdyby to stihli, než budu mít těch 95 třeba. Tak bych už na ně počkal, jo, jinak se na ně vyseru samozřejmě, ale takhle to vypadá nadějně. Dobré, už máme otřeseného počka, takže to je pro mě dobrá skutečnost, protože František už není, takže už může jít na svou pozici Fíry.
Ten mejzlík, jak on je na tom vlastně, jakoby mejzlík. Tady. On je nemotora, slaboch, mstivý a je takový granátník a tohle. Jo, tomu docela sedí tato pozice asi, takže mu zřejmě nechám. Zatím teda minimálně. A ten koloušek jsem ho nikde nenašel. Ten idiot je kde? Toto není koloušek. On tu něco dělá, ne? To je polička. Já tu nikde toho kolouška nemám a nikde jsem ho ani nenašel. Ty vole, tak kde je ten lempl? V kuchyni taky není, v dílně není. O, tady už jsme něco dodělali. Ale zřejmě, je, bude co. Chtěl jsem říct, že nebude co. A my máme 700 látek. Takže jsme mohli něco vylepšovat. To je perfektní zpráva. A co teda vylepšíme? A pokročila zimní uniforma. To je ono. Chlapi, je to vaše? Tak toto bude bomba. Jako, to nám bude vedro, až budeme čučet. Výborně. Tak morálka jde teda brutálně nahoru, což jako není nutné až tolik, ale lepší než nic a zničená. Hele, ale počkat, máme tu nějaký event. Dvoji vojáci vstupují do vesnice, na první pohled vypadá opuštěně, ale brzy si všimnou řady pobořených budov a rozkládajících se těl. Z pachu smrti a hniloby se jim zvedá žaludek, zatímco kráčejí touto děsivou scenérií. Po zádech jim běhá mráz a to nejen kvůli všudy přítomnému mrazu. Tak zkusit najít přeživší. Krátké pátrání to ne. Píš přeživší. První lidi, jo? To je důležité. Zdá se, že tu došlo k hrůzostrašnému činu. S hadrem na ústech tví vojáci prohledávají každou budovu a každou ulici. Nacházejí spoustu zásob, ale žádné přeživší. Po chvíli začne být hromada nalezených zásob docela velká. Jiří vyklopítá z velké budovy uprostřed stváří bledou a plnou děsu. Čupala, no není zvyklý, no. Pane bože, ve sklepě. Co tam je? Ne, tam už se nevrátím, nikdy. Ježiš, on je rozrušený kvůli tomu do prdele. No to nevadí, on stejně bude pracovat na vlaku, takže to je v pohodě. Já se podívám do toho sklepa asi. Několik vojáků jde dolů do sklepa, kde se z otřesného výjevu i těm nejchladnokrevnějším z nich udělá nevolno. Zohavená těla pokrytá vzorci, které do nich někdo úmyslně vyřezal. Na zdech visí vlajky, které představují bílou i rudou armádu. Zdi jsou pomazané zaschlou krví. To je hnus, no. Co to sakra je? Myslíte, že to udělali rudí anebo bílí? Nemám tucha, během války a hladu lidi dokážou zašílet. Tohle udělali lidé jiným lidem. Je to naprostá šílenost. Wow, morálka, ty vole, minus 60, 50, ten nářez. Tvoji vojáci na tomto bezútěsném místě nechtějí strávit víc času, než je nutné. Rychle prohledají budovy, seberou pouze věci, které mají na první pohled nějakou hodnotu a odcházejí. Když jeden z vojáků rychle prohledává jeden dům, strčí do jednoho z uvolněných sloupů a na hlavu mu spadne těžký dřevěný trám. Budova naštěstí stále stojí a ostatní zraněného vojáka vynesou ven. To by určitě křupala nebo nějaký debil. Ne, hovno. Alfred Kraus nosí smůlu, to bude on. Ano, já jsem to říkal, nečurák. To je hrozný debil. No a nesmějme se, to je vážná situace. Byly tu odporné činy, odporné věci, jo. Takže co jste úplně v prdeli. Uj, hnus, kanál. Pojďme. Kolik ještě? Moc ne. Hele, vy debilové, pojďte asi, nebo ne, vy tam ještě smrťte, klidně tam ještě chvílečku buďte, protože my ještě jsme nevyjeli a vyjedem za chvilku, ale mě úplně nablítí samozřejmě, tak. Tohle máme, co jsem to chtěl udělat, dvojka ne, jednička rozpustit, dvojka může pomalu jít a my vyjíždíme do závod Michailova. Ta kuchařka Martinová už je čtvrtý level, ta je neskutečná. Tak tam jsme byli hodně poznamenáni, no, není se čemu divit, to bylo určitě odporné, to, co chudáci zažili. Tak, pojďte už do té vesnice, jo, vy retardi. Tak, je mě zlé, ty vole. A už jsme před Novonikolajevském a máme tu den, dobrá. Tak, hlavní je, že máme hrozbu velmi nízkou, obchodník, pojďme se podívat, látky. On má milion látky, to mě na hovno upřímně, ale... Já přemýšlím, jestli tady se nezbavím trošku ještě ze 103 paliva třeba, za kolik to je, jo 14, to se docela hodí, protože já to mám hrozně moc toho paliva, je mě to na hovno. Získal jsem šošata a asi jakože třeba dva nepotřebuju vůbec, takže ty prodám. Tady toto to se hodí a toto je mě k hovnu, tady dám tak 15, ať mě zůstane.
a získám 5000 přímo do obchod. No vidíte to, už mám 17 litrů, to je nářez. Výborné. Tak, ale musíme ještě čekat, než dojdou ti žaludí. A potom máme nízkou hrozbu a vydáme se teda na ten zlatý vlak. Zase nepřátelská, jdíte do prdele. Zapálenou bombu nám hodili na vagón, doufám, že je na sklad. Dělostřelecký, dobré. Uf, ty vole. Kdyby to bylo na sklad, kdyby byli chytřejší a hodili to na sklad, tak jsem v prdeli, jako jo. Takhle mě to vlastně je uvajec, jo. Ale problém je, že jako teprve hrozba 80% a stejně už dělají takový bordel, ti sráči. Tak dobrý, takže všechno máme. No a můžeme se teda vydat, si myslím, k tomu Novonikolajevsku. Jo, a ještě vlastně se mě vrátila ta četa, tak tam mám určitě nějaké zraněné, přesně tak, Kraus. Výborně. No a pojedeme teda, jak jsem avizoval, do Novonikolajevsku. A tam to teda bude to nejdůležitější, co nás teď čeká. A vidíme teda 47 hodin úplně v pohodičce. To stíháme naprosto nádherně. Říkal jsem, že to bude teda, jak jsem viděl, co všechno nás tady čeká, že to bude mnohem horší, ale krásným způsobem jsme se tu přiblížili velmi rychle tomu městu. Horší je, že teda někteří tady zůstanou v prdeli, zase překážka, tak to zastavme, jasně trošičku morálka dolů, ale jak oni nás furt rádi blokují, ti kreténi, no nevadí, nějací teda hajzlové samozřejmě, ale už se to řeší. Tak, dvě hoďky, tak naštěstí nám to vůbec nic neudělá, navíc možná se nám i zvýší třeba morálka nebo nějaké záležitosti s tím spojené. Tak, tady už to bude. Vítečně, hlášení. A pozor, Hadraba, protože je mstivý. Tak co? Majore, ta překážka byla past, ale protože Kamil Hadraba trvá na tom, že to celé je léčka rudých, nejdřív jsme to tam prohledali a našli jsme granát, který byl narafičený tak, aby vybouchl. Trať už je volná. No ještě že tak, tyjo. A ještě mám dřevo a ještě mám výbušný granát, to je dobře. Hele, tím pádem já mám dřevo, možná bych ještě měl čas vylepšit, opravit teda poškozené úložiště. To asi není tak nutné, spíš ta odolnost mě teda hrozně sere. To bych mohl udělat během hodiny, úplně v pohodě. Jeden, dobré, takže dáme tam, hele, Kraus už je ready, tak ho tam zrovna pošlem. I když má deprese, tak ať se z nich dostane společně s Dominikem, není problém. Mindas a Hadraba, klidně vy se do toho puste asi chlapí. Tak bude to za 18 minut, takže to si můžeme dovolit. Tak. 91. 92, už to skoro máme, hele. Výborně, 93. Ty vole, pojď. Parádička. Tak, máme to. Jasné, blbý je, že tu stále to není ještě skoro ani polovina životnosti, ale důležité je, že už to máme prostě v pohodě, jo. Cože, to není opravené, jak to není opravené, že jsem to teď opravil, vykripli. Tak dobře, tak to tam ještě naklikám, ale zdá se mně, že... Jo takhle, to by bylo jako, že pořád to bude opravovat. Nebo jenom tady ten kousek. 18 minut, jako... Jak je to možné, ty vole? Já to zkusím teda. Tam je asi, že se to bude opakovat, ne? Ale jako, to já nechci moc riskovat upřímně, teda... Hlavně dělejte, 9, 8, blabla, 96, ty vole. Dělej. Dobré, srad na to, mám to, uf. Upadněte z toho. Tak, trochu jsme to vylepšili teda. Tak, samozřejmě okamžitě odjet. A jedem, do prdele odsud. Výborně, tak. To je důležité, že ten vagon už má skoro 3/4, mě se to teda udělalo dvakrát vlastně. Už mě nevadí nutně. To je co? Jo, ty deprese a dva otřesení. Ukaž v jakém stavu. Tyjo, tento je hodně jako v prdeli, ten Alfred. A 3 hodiny, no, tak Bob ještě se s náma určitě asi nebude moc zúčastňovat akce tady v tomto městě. Ale krásně jsme to stihli, samozřejmě ještě má 43 hodin, to nevím, co bych musel dělat, abych to nestihl. Tak, ale co je důležité, jdeme teda do akce a bude to velký, protože 10 lidí doporučují, bude tam palivo, kov, látky, zkušenosti, samozřejmě
hodně zmrdů a není cesty zpět a já to chápu a asi do toho možná už půjdu, ne? Protože 85% vylepšovat asi nic nebudu, u každý bych tu chtěl ještě velice zkusit opravit to poškozené, tak stejně nemůžu, takže tam je to jedno. Možná si tu ještě hodím jenom, což je důležité, tady nějaké lidi, kteří nepůjdou asi do akce, jo? To mě tak napadlo možná, anebo takhle. On tam nepůjde určitě, tak Alfred a Maximilian, jo, si myslím, určitě, ti tam prostě nechodí ani ten další ocas, takže jo, já to udělám, je to přes den, jo, to znamená, že kdybych tam dal, Maximilian je aj unavený, dobrá, takže já tu dám přes den, tu dám Alfreda třeba a na kulometné hnízdo bych mohl dát třeba, ukaž, kdo tu je někdo z těch, co nic nebudou řešit. On to stejně vyfasuje, ten Maximilian, dobrá, takže paráda. Fajn, takže to by mělo být, to je dobré. Tak jsme tady teda, no a teď teda jdeme na to, to bude šílenost. Chápu. Sedící zlatá husa. Tvůj vlak zastavuje dřív, než dojede na stanici. Zanedlouho se objeví tvůj poradce, aby ti sdělil novinky o aktuální situaci. Majore, zastavili jsme kvůli informacím. Vlak, který převáží ty zásoby zlata, by měl být na příští stanici. Poslal jsem Mio vlku. Alfred Kraus přistoupí k tvému poradci a podá mu něco, co vypadá jako rychle napsaný vzkaz. A tím se to potvrzuje. Vzkaz od Hradlaře. Vlak je na místě a probíhají na něm opravy. Hádám, že to znamená, že Bělovovi agenti byli úspěšní. Hezky, morálka se zlepšila. Hele, Koloušek existuje, dobré. Jsem mohl, kde si ztratil, ale je tam. Rudá armáda nám svůj národní poklad jen tak nevydá. Měli bychom vyslat naše nejzkušenější vojáky. Musíme postupovat rychle a obsadit vlak za minimálního poprasku dřív, než odjede. Jo, to se lehko řekne, ale souhlasím. Paráda. Takže pojďme na to. Vemem to nejlepší, přesně jak on říká. Tak. Takže Valášek. Valášek, asi Dominik, protože pochybuji, že mám něco lepšího, i když je to slovenské. Tak, následně. Dva doktory vemu. Doktoři půjdou Kvapílek určitě, to je borec, jak svině. A potom Špiřík, to už je menší borec, ale taky dobrý. Následně dva granátníci. Údeček, Hadraba. Výborně. Tak, tady fakt nemám víc granátů, mám, tak si to naberte, vy kripli, ne? Vám to tady nemám vás ještě prosit. Tak, dobré, toto nic. A tady ukáže, jestli se jim něco nevylepšilo, přeci jenom... Ne. Tak, dobrý, teď kulomečící. To je střelec, kulomečík, pořádný kulomečík je Vítek, ale to je spíš ten. Trojvedoucí. Tak, Antonín, jasně, může jít. Každý, já ho čeknu jenom, jestli to má všechno, má to dobré. Tak, i zbraně máme dobré. A následně Mareček asi bude ten, co by mohl být ten další. Už se vylepšil, nebo furt si na hovno ještě. Kontrál zpětného rázu, výborně. To je to, co chci a myslím si, že ti asi oddělám sprint. Tak, výborně, to by bylo. No a poslední jsou střelci a tam samozřejmě máme skvělého Bedřicha, který je neskutečný frája a s ním půjde ještě střelec, vypadá to na Mindase asi, i když i ten Poláček je vlastně velmi dobrý a je nemotorný, ale je prcek, takže to by ho mohl vzít. Dáme Poláčka, jo, ať se trochu vyplatí. Super, super, tady si myslím, že to mám cajk, že všechno, ano, a tady... Ať se v tom jenom význam, že to mám v pořádku. Hele, myslím si, že to máme nejlíp, jak to jde. Máme všichni vylepšené ty zbraně, jak se patří. Pojďme do akce, bude to velký. Vidíme, že i dříví a přikrývky se musí vzít, ty zásoby, protože je zima. Máme tu jeden teda dělostřelecký náboj, to se nám bude hodit a můžeme jít na to, bude to velký. Wow. Dobře, nevědí, že jsme tady. Bude lepší, když to tak zůstane co nejdéle. Vlak se zlatem je velmi dobře zabezpečen a ve městě je silná posádka, takže rudí si starosti nedělají. Ale nenechte se mýlit. Zemřou dřív, než se toho zlata vzdají. Takže se dostaňte na nádraží rychle a tiše.
Pokud budete muset bojovat, udělejte to bleskově a efektivně. To se hezky říká. Tak, primárně teda čekám na rozkazy. Zde. Dát dokupy jednotku, aby to odpovídalo tak, jak potřebujeme. Asi se s nima hned přesunu tam budu. Tady, to bude číslo 1. Tak a dvoječka. Vaše rozkazy, ta bude presouvám tady. Se. Výborně, a vy se možná skrýte podle někde rozkazu. Tady. Tady ano. Mě opatrně, borci. Vidím nepřítele. Ano, taky. Počúvám. Tak ty se stáhni trochu. Kryjem se. Tak a uvidíme teda, jak to pořešíme, protože já budu potřebovat tady... Skryjem se. Já to asi udělám trošku hurá akce, já se s tím nebudu srát. Mám ho na mužke. Rozumím! Dobře. Stoj! Hledám kryt. Parádní, nie, tak to je to ono. To asi nie. Ano, pane. Potřeboval. Tak, pojď holenku, pojď. Jo, dobré, Dominik ho sundal zrovna. Zaujímám pozici. Takže to by bylo. Tak, Dominik tam běhne sem a vypadá, že tady teda není nic. Tak, tady to asi hlídej. Nebo zaujímám možná pozici. Se běhnu. Doufám, že tady nikdo není, ty vole, nevypadá, že naštěstí. Presouvám se. To by totiž mohlo docela bolet. Tak, to jsou ale pekné nákladňáky. No ano. Zdá se, že jsou na tom líp než Rudí, co je hlídají. Pokud Rudí nedokážou vlak opravit, pokusí se zlato odvést nákladňákem. Nedejte jim šanci. OK. Tak, tento tu bude hlídat. A co tady druhý břeh, tyjo? Musíme to postupovat takovou nudličkou. Připraven, pane. Protože se to hodí, pojďme. Doufám, že tady nikdo není, ty vole, ukáž. Tak rychle. Nepřítel! Ježiš. Ano. Chov se. Kdo jsi? Pane? Chov se, ty vole. Tak, dobré, ty se schov taky. Zde. Pecka. Postarám se o to. Tak, máme tu jednoho idiota. Počkej, já to udělám takto. Už jdu. Viděl jsi to? Tak se pojď na to podívat, kámo. To není jen tak. Když ti tu chodí týpek vole, v keří, tak to znamená problém, jo? Nevím, co si o tom myslíš, ale jako není to úplně sranda. Ano, pane. Pořád tu je, dívej. Tak, no, co to bylo, kurva? Co to bylo? Tak, jdeme, pojď. Tak možná automaticky i se jim ukáž. Ještě, že jako to není, že když je blíž, tak je to průse, protože já o ty... Zaujímám pozici. Tak to sejmu a je to, že? To je docela easy. Tak, tady je to víceméně v pohodě. Tady nikdo není. Podívám se. Tamhle vidím nepřítele. Je týpek. Jdu do krytu. Tak, opatrně. Ano, pane. Ty radši to palivo vemu, nebo ho mám první sejmout, protože já musím to palivo asi vzít. Nebude dobré. To čekat. Paráda. Ideálka. Prozkoumám to. Nepřítel. Hned tam sráči. Tak, tady si tak se podíváme, palivo. Co tam je. Tady ty nákladňáky máme zničit, jasné. To potom uděláme. Rozumím. Tady mě teď uvidí, neuvidí, postarám dobře, takže umře. Tady je Dominik už, ten už tu sleduje. Dobře. To musím počkat. Rozumím. První musím se jim od tohoto lempla. Ale až, ježiš, to jsem nechtěl. To čekat. Bejte na bablách! To víš, bejte na bablách! Sakra! No, počkej, to jsem připravte nechtěl. Se na boj. Toto. Přesně ježiš. Tak, pane. Já jsem se přechytl. Já mám na... Mám ho na mužku. Dobré, on se jim, dobře. Díky. Poslouchám. Protože ten můj debil, tady ten. Připravený! Já jsem si to ano, trošku pane. Nevšiml, že... Já jsem vždycky... Bejte na bablách! Ježiš, to je blb. Bejte na bablách! To je sakra. Debil. Připravte se na boj. Připraven, pane. Počúvám. Díkej, rychle jsem, ty magore. Já jsem ho, ježiš, on to ještě dostal. Počkej, čekám na rozkazy. Do prdele. Já jsem totiž dal Včko a mě nenapadlo, že Včko jsem měl vždycky ten kritikal, jo? A teď ne. Takže to je průser. Hej, sejmi ho, smrdá, ty vole. Teď to počúvám. Zase je ten druhý sráč. Musíme to sejmout, ty vole, ale... Jasné, chápem. Já jdu rychle sem. Tak a taky, trefuj. Střílej toho parchanta. Dobré. Tady žádné schovám se. Takové věci nebudou, vysráči, zasraní. Dobré. To se povedlo, hele. Ale bylo to hrozně připravím, špatně pane. Zahrané, teda se přiznám, jo. Hele, tento, pojď. Už jdu. Mohl bych ho tu nalákat, ne? Ano, pane. Jo, dívej, tady někdo je. Tak, pojď. Co to bylo, hej? Vaše rozkazy.
Tak pojď ty, sráči. Já vám dám tady furt dělat nějaké poplachy, hovno. Tak, co to bylo? Jdu do krytu. Jsem tu. Tenhle tady už by mohl oddělat, ne? Predo mnou se neskrytáš. Super. Vypadá to, že jsme v suchu. Tak, jenom ať se vrátím k tomu, proč jsem vlastně to posral. Protože já jsem zmačkal Včko, já jsem tam měl doteďka celou dobu kritický zásah, jo? Takže já jsem zvyklý dávat Včko jako rychlou předvolbu, ale ono už je to Cčko a mě, on se mě ten blbec odhalil vlastně a dělal úplně jinou činnost, než měl, jo? Takže to byl ten můj, takové to moje trošku foupa, no. Tak, nicméně, tady zrušíme zvonek, takže jste dodělali, já vám dám, že tady budete prudit, velké hovno. Tak a vemu si tu zásoby, protože si myslím, že tady je to snad celkem čistý. Postarám se o to, jasná věc. A tam někdo byl, ty vole, tak bacha. Ano, pane. Zase tak čisté to tam nebylo, buď tady, Dominik by mohl teda zatím jít sem, když tam už mě omezují nějací pozriem sa. Sráči. Dobré, tady nikdo není, takže vememe ten kov, ten berem, za to jsme rádi. Toto pak bude doufám normálně rozstřelit a vybuchne to, jak jsme zvyklí. To už jsme zažili párkrát. Tak, pojď to tady prověřit. Zaujímám pozíciu. Kde to v pohodě vypadá, čověče? Hledám kryt. Jo. Tak, nádhera. No, a teď bych mohl udělat takový zajímavý tah. Pokud se mě to povede. Jo. Až ten vidí jak. Ten vidí docela hodně. Ale vůbec si mě nevšiml, to nechápu. To je blb tady ten. Že když dám tohle, dobré, tak tady nikdo není. Takže já teď udělám takovou zajímavost, že vemu tohle. Se neschováš. Predo mnou se neschováš. Bejte na bablách! Dobře, bejte na bablách! Ideálka, ne? Připravte se na boj. Hledám kryt. Na jaký, však jsme to máme. Vidím nepriateľa. To je co? Myslím, že ten bol posledný. Perfektní. Vaše rozkazy. No, tak to posluchám. Se povedlo, to si myslím, že toto se povedlo náramně, to jsme úplně luxusně zvládli. Tak a máme to posichrované, aha, ještě tu je přeci jenom jakýsi idiot. A to nevadí. To je lepší možnost, ano. Tak pojď. Kdo zjez? Tak, dobré, to nevadí. Nepřítel! Hlavně potichu. Tak. Připraven, pane. Ještě tady ano, je. Pane. Kdo zjez? Pokažis. Aha. Zaujímám pozici. Je. To zatím tady zruš, pokud možno. Ano. Výborně. Já to oběhnu, jo. Už jdu. Tak, zkusíme to tady oběhnout, teď mě to zbytečně neruší. Ježišma, to neumí zeskočit ten kreten. Dobře, nevadí. Jo, tak ty mě budeš srát, dobře. Chápu. Není problém. Tak, výborně. Hned tam budu! Vidím nepřítele! Ježiš, on běží sem, dobře. Počúvam. Prosím tě, já teď nemám ten tu rychlou akci, Můžeš ho tu sejmout, to debila. Ano? My to tu vykrosíme ze snajperma, ne, tyvo. Myslím, že ten bol parádní. Ano, pane. Tak se nám čekám to líbí. Čekám na rozkazy. Dobré, ne, dobrá spolupráce toho snajperu, kteří tu vyčistí celou oblast. Úplně jednoduše. Rozumím. Tak, to samozřejmě není úplně reálné, ale celkem to jde. Už jdu. Ještě to tu prověř, ty tu proskoumám nejsou. To. Dobrý, protože hned já tu budu teď vyhazovat do vzduchu ty nákladňáky, jo, takže vypadá to dobře, hele, to. Tak jo, takže. Počúvám. Počkat, první si vemem skupínky, jo, takže. Poslouchám. Jednička, pojďte sem. Ty ne, samozřejmě, ty může být tady, a dvojka, ty pojďte třeba skryjem sem. Ale ty buď tady, jo, v pohodě. Tak, skvělé, takže připraven, ty pane. Vystřel. Jdeme na to. Nádhera. Jsem tu. Ano, pane. Ty teď pojď sem. Vyhodíš tady tento nákladák do luftu. Čekám na a ty rozkazy. Sem. Ano, pane. Tady ještě další totiž. Musím zničit tři nákladáky, no. Vaše tak, rozkazy. Perfektní. Ježišmarja, já jsem se lekl, že to je nepřítel. Počkej, já radši počkám, vole, to nemá nějaký dosah, že jich to tady sundá, jo. Zde. Tak, ty to můžeš rozstřelit. Jdu do útoku. Ježiš, to bude možná náročné to rozbit. Áno, zameriavam. Jasné, chápem. Už ho zničil, poslouchám. Tak.
Jo, jsem zvědavý, jestli to trefí už konečně. Díka tomu se poriadně zapotí. Vaše rozkazy! Výborně, takže povedlo se, toto jsme tu pořešili krásným způsobem a náš jediný úkol je prostě tu obsadit ten vlak, dobrá, takže jednička půjde dál asi, i když jako teoreticky ani moc nemusí. Připravím, půjdeme pane. Primárně tady s klukama. Rozumím. Vememe Valáška, já možná vemu oba dva snajpry vlastně. Připravím, pane. Budou asi zaujímám pozici. Výborně rozumět, pojďme tady tou bažinou. Postarám se o to. Je to docela dobré kombo, teda se přiznám, jo, takže... Nezávidím nepřátelům. Ano, pane. Tak tady vidíme, že někdo evidentně bude. Rozumím. Tak jdeme. Zdejší rudí jsou nezvykle dobře skoordinovaní. Určitě mezi sebou mají důstojníka. Mali bychom ho zlikvidovat, kým máme příležitost, major. Dobře, no, to jako klidně uděláme. Není problém, kdo tam půjde. Ty Martin. Aha, pozor, tam jsou dva. Takže počkej. Jdu do krytu. Ano. Možná bychom tu... Tady klíč, dobře. Jako počkej, tady možná uděláme rychlou akci. Super. Čekám na rozkazy. A neslyšel to nikdo, to je dobře. Ano, pane. Zde. Tak ven ten klíček, to se povedlo. Našla jsem klíč. No, ty určitě tak. Rozumím. A tohle máme teda. Utíkejte sem, jo, tady výborně, tady je jeden jenom. Schovám se. Dva, už vidím, tady někdo nosí nějaké věci. Zaujímám pozici. A to je v pořádku. Tak, ukaž, co ty tam neseš, ty vole. Tady jako v té lodičce bude nějaký nepřítel, ne, tyjo. Hned tam budu. Pojďme to prověřit, chlapi. Proskoumám to. Jo, tady jsou dva. Dobře, takže pojďme rychle sem. Poslouchám. Uděláme to klasicky, jo. Predo mnou se neschováš. Co je to bylo? Bejte na bablach! Výborně. Bejte na bablach! Sakra! Připravte se na boj. Na jaký? Tady nikdo není. Hledám kryt. Vidím nepriateľa. Ten si nás nevšiml, ten dement. Paráda. Tak počkat. Čekám na rozkazy. Rozumím. To bylo vtipné, on se soustředí jenom na tu krabicu. Do prdele. Tady bude problém teď trošku. Zaujímám pozici. Je zdrhej. Ať to nevidí. Dobré, neviděl. Zaujímám neviděl. Pozici. Tak. To by bylo nepříjemné. Jo, toto je civil, to je v pohodě. Tak, vem to. Jdu do krytu. Tento fakt on nevidí, ty vole, on je slepý jak datel. To je super. Už jdu. On to teď nevidí, pojď tam rychle. Ano. Kto zděs? Pakažíc. Ano, možná tady bude. To je lepší možnost. Ano. Rozhodně ne. Tak. Zděs, vrátě! Ježi, jak jsi mě viděl, pane. Do prdele. Kdo mě to viděl, připravený. Jako? Děláš prdel, ne, ty vole. Ty zemří. Poslouchám! Ty mě tu srát nebudeš. Přede mnou se neschováš. Dobře. Vidím nepřítele! Počúvám. Hledám kryt. Tak, doufám, že tu našel nějaký poplach dělat, ale myslím si, že ne. Že to je v pořádku a... Zde! Až se jmíte tohoto dementa. To je. A ružek bojo! Dobře. Ano! Tak rychle. Ovse. Vaše rozkazy! Som tu! Tady je to takové blbé místečko, vole. Tady bych mohl radši přeběhnout. Rychle uteč. Utíkej ty kriple, tak. Rychle, super. Nepřítel! Paráda, sice to dostal, ale nedá se svítit. Připravený! Zaujímám pozici. Rychle. Ružuje, k boju! Dobře. Tak, střílej. Tak, teď poprosím. Připraven, pane! Dobře. Připravený! A k tomu musí být? Dej mi toho retarda. Poslouchám! Dobře. Čekám na rozkazy. Hele, tak myslím, že jsme to tu vyřešili. To tam poslal si ten důstojníček, který teď tady utíká někam tam, hajzl. A to nevadí, my si na něho počkáme. Podívám se. Doufám, že mi neuteče mimo mapu ten zmrt. A to by snad neměl. Doufám, že tak ta hra neuvažuje. Tak. Ano, pane. Samozřejmě blbý je, jako upřímně, jak hledám to tady kryt. Řeším, jo, že
bych tady mohl mít sebou tu jednotku, že já to tu likviduju dvoma borcama, jo, což je podle mě úplná chujovina. Ale ono to je prostě už takový trošku můj zvyk, jo. Že všechno prostě si jít první prozkoumat a pak to dořešit. A to, že to jde, je potom průser, jo, tady s tímhle, protože ono to samozřejmě svádí k tomu to potom s nima vždycky dopředu dořešit všechno, no, skoro. Že trošku škoda, protože to je nereálné, že samozřejmě. Tak, my teda se asi vydáme dál. Tady. Hledám kryt. Díkejte, tam bude potom ten idiot totiž někde, tady po levé ruce prý. Kdo ví kde teda, tak pojďme to prověřit. Tak, rychle. Kde pak si ty svině? Bolševická. Poslouchám. Tak, my si tě hned... Prozkoumám to. Najdem, no jasně. Vidím nepřítele. Je tady ten sráč. Ano, pane. Martine, máš tu možnost se předvést. Mám ho na mužce. Hrubý velitel je mrtvý. Doufejme, že jeho náhrada nebude tak schopná. Přesně. Paráda. Počúvám. Počkej, můžeš ho taky trefit, jo, to dementa. Predobnou se neschová. Dobrý. Všude super. Klid. Výborně. To povedlo. Tak, vy se tam schovte. Kde ta druhá skupinka? Jo, vy jste tady. Paráda. Tak jo, tak tohle zatím je docela úklid. Šikovný. Tak, jdeme dál. To se daří. Tak, já to jenom čeknu tady. Prozkoumám to. Jdu je do to kryt. V pohodě, takže pojďme. Tam bude zase alarm, vidím. Nepřítel! Už jdu! Jo jo, tady je nepřítel, přesně tak, co podívám tady? Podívám se, rozumím. Tady čisto. Prozkoumám to, postarám se o to. Tady projdu adresu vedle adresy. Podívám se, hned tam ale budu. Ale je to tady čisté, jak lilie, ty vole. Prozkoumám to, ano pane. Tady nic není opravdu, a tady taky nic, že? Žádná zásoba, ne. Dobře no, tak postarám budu muset oddělat tam toho žaluda. A tam už je vlastně ten vlak, tak počkej, to musí mít trošku rozumně, jo. Tam je zase 150 alarmů. Kde? Tam byl někde nepřítel? Jo. Jo. Tak. Už jdu. Nepřítel! Podívám kde? Se. Kde? Tady byl ještě... Ano, vidím nepřítele! Doufám, že ani tady na věži. Není, není, dobré. Tak já to tady rozumím, trošku skočím. Ať nehrozí, že se tu dostanu schovám někam. Schovám se. Tam úplně nechci. Jo, rozumím. A tady je... Podívám se. To jak, jeden vidím tu chodí, dobře. Postarám se o to. Super, takže tady to vypadá celkem dobře. Je tu dost zásob, což je sympatické. Ano, pane. Zrovna mu to tu zrušíme, to. Teda ten bude rád, že mu ničím zvoneček. Tak, a on se možná otočí, už takže bych možná měl zdrhnout. Paráda. Hned tam budu. Prozkoumám to. Jo, už jde, výborně. Jdu do krytu. Já se o to postarám. Tak, nádhera, toto se povede tady. Už jdu. Vem to, vem to, vem to, vem to. Doufám, že to půjde. Kde? Až nevidí mě, nevidí, dobré. Předběhnu, půjdu zleva určitě, tak to šikovně to tady očefuju, protože tady je nějak moc na můj vkus. Vidím nepřítele. Má i auto, jasně, na to musím dávat bacha. I když mám i samozřejmě podporu, co se týká, jak dobře víme, tak počkej, ať moc nekecám a nesoustředím se. Podívám se. Ano, tady je to v klidu, takže já půjdu vidím asi... Vidím nepřítele! Já nevím, já půjdu třeba sem a tady se chovám. Tak, výborně. Já to mám i podporu dělostřelstva samozřejmě s tím jedním nábojem, jo, takže v pohodě. Ano. Ale dívám se, že tady člověče nejsou žádné polní nemocnice, tak já se asi radši možná nepřítel. S tím ocasem vyléčím, čekám ty vole, protože... Jinak by to mohlo hrozit průserem, smrdět průserem, teda jsem chtěl říct. A kam s něma půjdu tady s borcama, že bych šel někde, tady je nějaký důstojníček zase zasranej. Možná, jo, já půjdu asi sem. Tak běžte tam. Teď dvojka, nebo co to je, ano, vy se stáhněte sem. Pojďte, utíkejte. Tak jednička ta už to zdrhá. Jdeme, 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 borci, pojďme, pojďme, pojďme. Tak, tady se kempneme, tady nás jako půjde vidět, jo, ale my tu samozřejmě nebudeme poslouchám. Dělat žádný... Harakiri, takže to bude v pohodě. Tak, už jsme tady. Kde je ten... Ano. Piříku, prosím tě, potřeba bys ho vyléčil, jo?
Hlavu vzhůru, přežiješ to. Jo, jo, tomu nemusíš říkat, v to doufám, jakože ho vyléčíš natolik, že ho taková střela do nohy. Vaše rozkazy, pane? Totálně nezabije. Samozřejmě. Tak, a dvojka se může postavit někam. Rozumím. Sem. To by celkem šlo. A že to tam jako bude v pohodě. A vypadá, že ano. Nepřítel. Máte nás tu uvidíme. Ano, pane. Na přeběhnu radši, ty vole, tady běhám, jak se mě zamane. Tak, dobrý, vy tu zůstaňte, vás ho neuvidí. A Valášek tu bude pokračovat ve své pouti. Podívám se. Tak, výborně, tady to půjde. Rozumím. Hezky to tu započne. Už jdu. Tak, krásně. Jdeme, jdeme, jdeme. Tak tady se podíváme, co je tam je. Je to čistý. Postarám se o to. Tak, to je dobré. Ano, pane. Vypadá tady. Proskoumám to. Důstojníček, vidím, důstojníček tu je. Zaujímám pozici. Ty. Jak se otočí rychle. On zatím se neotáčí, což je pozitivní. To tady, o, už se otáčí, ty mrtko jedna. Jdu do krytu. Hlavně bacha. A máš déšť, ty chuj. Nebude to čekat. Až. Pum ho, výborně. Oblast je čistá. Důstojník v hajzlu, to je vždycky dobrý. Pozor tady. Co zde? To je lepší Vždy možnost. Se. Ano. Dobrý. Super, super, pojď, pojď, pojď. No, přemýšlíme si tu jedničku, si nemám nepřítel. Tady. Poslouchám. Možná to nebude špatný nápad, že kdybych si ji tady takto odvelel. Chorašo. Už jdu. Aha, dobré. Vidím nepřítele. Cože, kterého? Tady je nepřítel, co tu dělat? Ten nás asi uvidí, ne? Utíkejte, utíkejte rychle, vole, vidementi. Poslouchám. Rozumím. Vidí nás? Ne, ani hovno. Čekám dobré, na rozkazy. Ráda, tady už to bude v klidu. Zde. Ano, pane. Ježišmarja, já jsem blb. Bějte na bablach! Bějte na bablach! Sakra! Připravte se na boj. Hledám kryt. Může pojti glianuť. Já se o to postarám. Ne. Čekám na rozkazy. Super, tak povedlo se. Když to stalo z mé strany za hovno. Ta dvojka tady je tu docela na hovno, takže přeběhněte radši trošičku. Tak, to jsem teda zase vychytal, ty vole, ale jo, nakonec to opadlo dobře. Poslouchám. Tak, naštěstí. A tady, toto máme teda potom obsadit, jakoby to je ten vlak se zlatem, ale já samozřejmě ještě pokračuju dál, jo, protože to potřebuji tady čistit, jak to jde. Tak. Proskoumám to. Vypadá tady. Postarám tady je to, to nějak podezřele čistý. Což, o, tady máme i Maxim, ano, ale pane. Ten, jako bych potřeba spíš točit jiným směrem. Nepřítel. Kde? Nevidím, na mapě podívám nevidím. Se. Tady je nějaký zmrt, OK. Ten tu zrovna vidí, úplně přesně tak, jak nepotřebuju, dobrá. No pojď holenku, pojď. Ještě, kam až chodíš, co? Aha, to je úplně na hovno. No zastřelit ho... Vidím nepřítele! Aha, tady je, dobře, toho to bych měl oddělat určitě. Ale ještě mě láká víc tady tento sráč, protože ten mě tu fakt postarám. Vadí. Dělej, stihneš toho, věřím ti, pojď. Dobře, jenom vystříkla krev, to je pozitivní. Postarám se o to. Tak, rychle. Až mě tu nikdo neuvidí. Ty vole, zrovna ten idiot tady. Dobře. Hned tam budu. Tak, nepřítel. A fotí poučku, hezky. Proskoumám to. Už to vypadá. Vidím nepřítele. Tady je nepřátel. Ty vole, tady podívám jsou se. Počtu miliardy. Ta zbraň, nebude to jsem čekat. Potřeboval. Ale dobré, toto mě nevadí, na druhou stranu. Ježiš, rychle, stihni to předtím, než to uvidím. Dobré. Tak, tady je to fajn. Takže, zdroje jsme tu pořešili. Tady bychom mohli pořešit o tom, když tak... Já vlastně jsem ho oddělal, že? Jak se jmenuje ten, který tu u mě, ten dobrý frajer, počkej, tento. Bedříchu, prosím tě, pojď sem. Pojď. Tady potřeba bys utíkal, protože se to hodí, tyto asi budu, tady vystřelím a zkusím jich tam potom odbouchnout, jo, to bude asi prdel. Už jdu. Větší, tak, pojď sem. Rozumím. Pojď to zkusit, já tam věřím, že tam nikdo nebude. Nepřítel!
Výborně, výborně, to nám vyjde. Zaujímám pozici. Zdrhej, zdrhej do prdele. Tak a čekám na rozkazy. Jedna, pojďte sem, kromě poslouchám. Tebe, samozřejmě. Ty pojď teda taky jako, ale... Ano, pane. Ty jsi tady celkem v klidu, hele, pojď sem, ukaž se tomu idiotovi. A on tě neuvidí, ano, jo. Pane. To je žalud. Nevadí. To vyřešíme později. Rozumím. Teď ještě jdeme dál. Nepřítel! Jo, tady jsou teda jednotky, to je dost na hovno. Aha, výborně, ještě mě vidí. Tak, hezky, dělej. Jo, vidím nepřítele! Dobré, dobré. Tak, tady by se to dalo granátovat určitě, tento se dá sejmout potichu, to by bylo fajn. Ježiš, kolik vás tu je hoši, zase jste se posrali, ne, trošku. No, vůbec to neřešte, kliju si tam sedníte, jo, na pohodku. Ale borci, máme tu problém, jo. Just nemáme problém, protože tady oni na mě budou stejně pořád šumět. Já tady tohoto bych ale mohl oddělat. Tady jsou za vagónem, ten by neměl jít vidět. Tak a za mašinou samozřejmě a počkám si na toho dementa tady. To tam byl, tak skvělý. Hned tam budu. Tak, hop, výborně. Tak, podívám se. Jo, neví nic. Kde je ten, ty vole? Jo, ne tady někde u mě. Přesně tak, pane. Čekám na rozkazy. Rozkoumám to. Kde je, vole? Tady chodí nějaký kretén. Jasná kde věc. Podívám se. Aha, on mě možná zahlédl. To je strach. Postarám se o to. Nevadí, já si tu zatím vemu palivo, já s tím nemám problém. Postarám se o to. Tak, kde kdo vidí? Ten vidí tady. Rozhodně ne. Tady. Tak, dobré, a pojď, vůbec to neřeš. Vynikající. Tak, a my asi tady přeběhneme zatím a pořešíme si to po svém, protože tady ty vystřílíme prostě, jo. Obsadím to až potom, když to bude potřeba, jo, do té doby ne. Ježiš, to je krypl, vole, pojď sem až, do prdele. Je idiot, Dominiku, jak vy tady jste daleko? Docela hodně daleko, tak pojď sem, prosím, to budu potřebovat, jo. Já potřebuji, abys udělal tady tohoto dementa. Který, ale to je blbý, rozumím. Jde vidět, ale ne zas tak moc. Presouvám se. Já se mu tu ukážu teoreticky. Tak, super. Ty teď dostane tečku, což je perfektní. No a přemýšlím, jestli tu už nespustím nějaký jako, nějakou akci jako větší, jo. Takže připraven, tady pane. Moje hochy, že bych tu ano, už pane. Někde posadil. Jistě náhodou a jo, tak počkej, tady to úplně nechcem takto. Ten vidí tady, aha, takže já můžu jít maximálně klid. Tak se možná. Kdo zděs? Pakažíc. Tak počkej, když se tu posuň, kam bude potřeba. Tak. Stoj. Čekám na rozkazy. Pojď sem. Poslouchám. Hledám klid. Tady. Připraven, pane. Ty možná ho zrovna sejmi. Tohoto lempla. Dobře, sejmul to. Bude střílet? Nebude. Chcípl, parádní. Tak, vynikající. Přeběhnu sem. Budem to kryt, ideálka. Oblast je čistá. Ne, nestřílejte po tom autě. Čekám na rozkazy. Zbytečné. Zaujímám pozici. I když, aha, oni to berou jako, že to je nepřátelské vozidlo možná. Těžko říct, tak dvojka každopádně teda může jít asi sem. Tak, pojďte. Parádní, tak to jsme docela vychytali, to jsem nečekal, že nám to půjde tak relativně dobře. Jasná věc. Tak, dobré, dobré, pěkně jsme ho vykropili, tyjo, hlavně tam pomohl ten kulomečík samozřejmě, protože ten tam dal dávku a odstřelil ty idioty. Tak, a tady je teď problém trošku, ale ten vyřídíme velmi rychle, jo, já to tady zkusím odbouchnout. Nepřítel. Jo, pokud teď tady vystřelím, tak jsem jich tam docela dobře sejmul. Mám ho na mužce. To sundám. Dobře. A skryju se. Ano. Tak, paráda. A oni vlastně ani neví, co se stalo. Tak to je pecka, to jsme přesně chtěli. Tak, on se ještě jde podívat na férovku, tyjo. To je takový to... Člověče, tady něco vybuchlo. Ale ve výsledku... Ano, pane. To je fakt komedie. Nebude to nejde. Čekat. Kto zjistí? Měl jsi zůstat doma, kluku. Já se o to postarám. Rozumím! Tak, dobré. Podívám se.
Jak to vypadá? Ten to má tady, takže my půjdeme opatrně. On by mě nemusel vidět, že? Přede mnou se neschováš. Hned yes. Tam budu! Je borec. Valášek to tady vyčistil. Úplně sám. Postarám se o to. Výborné. Takže já myslím, že žádný zdroj už tu není. Ano, pane. Tak, takže asi cajk, ne? Asi pohodička. Postarám se o to. Přemýšlím, že se teda s jedničkou se tady přesuneme sem. Jdu do krytu. Tak, jinak to tu všechno máme vlastně. Tak, neobsazuj to ty idioté ještě, tak dobrý. Tak, tady to teda bude muset totiž, počkat, já to udělám jednoduše. My nevíme, jestli na nás teď nebudou tady pak útočit, jo, je možné, že ano. Že tady třeba odsud a tak dál. Já to možná přeci jenom tak udělám, že když tak si veme tady zaujímám pozici. Ne, Bartoloměj, já, že Špířík, tak si veme. Tak, vy buďte tady, že si když tak veme zkrátka pozici toho Maximu, jo, kdyby náhodou to bylo potřeba. Tak a dvojka, ano. Vy pojďte, jaký jsem, tady máme nějakého borca, že už to pojede ten vlak? Neboj se, vole, všecko bude. Tak a já přemýšlím právě vidím ještě. Nepřítele. Kde? Co vy tady kurva děláte? Připravený. Do prdele. Rychle pojďte sem, tady jsou kryplňáci. Rychle. Čekám na rozkazy. Krávo. Jak můžeš se to někde schovat? Ani hned nevěvat. Tam budu. Čekej sem. My to tady vyčistíme, jo? Připravený. Tak a tady dáváme toto. A sejmi ho bacha, on bude házet granát ten kripl možná. Dobré, už nebude. Pecka, vyčištěno. Vaše rozkazy. Pozriem se. Je tam někdo? Jisto. Kde jste se tu vzali, vy kurvy? No, tak to je třeba je zrovna důvod, proč to tady budu krýt, jo. Pane? Ale přemýšlím, jako z prdele, že si vemu to auto. Hledám kryt. A běž ještě doktor, běž taky. Vy dva běžte do toho auta. Ano. Tak, bude to jistější, jo. Nechci říkat. Zaujímám pozíciu. Tak, a vy to pojďte ano? Asi krýt, počkat, tak to. Ale ještě tam běžte zatím, ať to je zabezpečený. Rozumím. Pojďte sem. Jo, dobře, pojďte sem. Kdo to tady zavila, tento retard? Ještě to nechejte být. Zde. Tak to. Poslouchám. Tak to. Tak auto projede. Připraven. Výborně a hlídej, jo. Tak můžem, ano. Asi jo. Tak odbouchávám to. Výborně. Vilka napětí. Jsem tu. Dobré. Ano. Dobré, tak. Takže Dominiku, obsaď to. Ano, už to osvobozuje a teď teda to bude to nejdůležitější, co se bude dít, jestli na nás tady nezačnou útočit ti sráči, jo. Ale vypadá, že zatím je to docela v pohodě. Nepřítel! No a už to jede. Takže, přesně, jsem čekal. Rozkazy, pane! Ježiš, on to nemůže vzít, proč nemůže vzít ten Maxim? Ano? Můžeš vzít ten Maxim, ty prase, ne. Dobře, hoši, potřebujeme... Čekám na rozkazy. Hele, ty to můžeš vzít? Taky ne. Aha, připraven, tak to asi takové trošku ne zcela aktivní. Jak jsme věřili. A to nevadí teda, když už jsme u toho. Hele, tak já bych to viděl zcela vaše jasně. Rozkazy, pane? Ty půjdeš to je lepší sem. Možnost. Ty, že jo, si jaký myslím, že to je lepší připraven. Možnost. Ty pojď sem a vy... Počúvám. Asi, pojďte sem. Skryjem se. A pak tu mám... Poslouchám. Jo, utíkejte všichni. Bude to potřeba. Dobré, začni to kosit a bacha. Vaše rozkazy, dobře, pane. Borec já sem. Dám kryt. Tak, ukáž, já to tady vyčistím. Tuto půjde. Tady to půjde, přesně. Tu to pojde. Dívej, ten to rozloží a hrozně jich rozjebe teď. Pěkně. Všichni. Tady máme hotovo. To bylo všechno, tak to bylo úplně ohovně, ty vole. Počuvám. Já jsem se tady připravoval na mega ofenzívu. Ježiš. Rozkazy, pane? Dobře, no. Ano. Já jsem čekal, že to bude akční. To bylo zadarmo. Mě hodně podcenili teda, že bych byl takový idiot, to si úplně nemyslím, ale děkuji hře teda a tvůrcům. Že mě tolik věřili, ale počkat, ještě. Čekám na rozkazy. Ať to není tak jednoduše, já tu ještě samozřejmě tady se zvětšila mapa, takže tu můžou být zásoby, rozumím. Že? Chápete, takže pojďme podívám to prověřit. Se. Radši už to ještě zkoukneme. Tak dělej, utíkej velášku, ano, doufám, pane. Že tě tu ještě někdo nenapadne teda. Podívám se. Tady je hovno, ale musím hledám to proběhnout, kryt. Protože mě to nedá. Je opravdu možné, že tam nějaké zásoby budou. Tady vidím, že už to padlo za vlast, jakože jsou tu zničené, ano, zničený tank, zničené nějaké techniky. Asi když se to tu bojovalo a obsazovalo. Hned tam budu. A dívám se, že ale zásoby tu nejsou absolutně žádné, člověče. To je velká škoda.
Když už mě tu mapu tady dali trošičku, tak tu mohlo něco jako být, ale OK, není. Takže pojď se stáhnout. Je nás 10-10, počkáme. A máme tady hotovo. To je perfektní zpráva, ty vole. Takže bomba. Bomba. Tak, je nás 10 je. Máme vlak. Yes. Hohoho. Abychom měli pádný argument ve vyjednávání bezpečného průjezdu Sibiří, byli jsme vysláni, abychom zajali vlak, jenž převáží ruské zásoby zlata. No a uspěli jsme. Valášek byl skvělý, Dominik byl skvělý. No a potom to tam dobře kropil. Přemýšlím, komu to tam dám. Doktoři, to bylo o ničem. Pak tam byl dobrý určitě ten Bedřich taky, ty vole, ten byl jako najetý docela. A Kulometčík byl taky celkem, přemýšlím, komu to dát. Asi Kůrovi, jo. Tak, výborně, chlapi, takže odměnu máte. Tak, tady bylo docela hodně zkušeností, samé 5000, 7000 a tak dále. Tak, asi jsme to ani moc nevystříleli, ne? O, jako, OK, OK, dobré. Tak, tvůj vlak se získaným zlatem se blíží k nádraží v Novonikolaevsku a tví vojáci rychle informují ostatní důstojníky ve vlaku o situaci. Náhle si opodál všimneš skupiny vojáků Bílé armády a mezi nimi spatříš známou tvář. Žeby? Bělové, co to znamená? Majore, kapitáne, zůstaňte všichni v klidu, došlo ke změně plánu. Kapitán Bělov dává znamení, tvůj poradce se postaví mezi vás, zrovna když jeho vojáci pozvednou pušky. Majore, krátce po vašem odjezdu dorazili další naši vojáci. Dostal jsem příkaz opustit stanoviště a dostat se sem co nejrychleji, přijeli jsme zajistit nádraží i zlato. Chápu, nuže, překvapuje mě, že velení takové mise svěřili vám. Bělov je očividně frustrovaný, vidíš, jak mu rudne obličej, uběhne chvilka a pak mu tvář rozjasní rozpačitý úsměv. Ani jednomu z vás se však nedokáže podívat do očí, místo toho se otočí a vyndá z kapsy telegram. Pak čte. Pomozte Československé legii, poskytněte jim podporu na cestu do Vladivostoku, dejte jim zásoby podle vlastního uvážení, urychleně odpovězte generál Boris Rodžianko. Právu předám, jakmile předáte národní zlaté zásoby mým mužům, jinak a to vás ujišťuji, zůstane tady. Langer nasadí hrdý a vzpůrný tón. My legionáři držíme slovo, Bělové. To je pravda. Tím se to řeší. My se postaráme o to zlato a vy budete moct pokračovat v cestě. Teď půjdu a odešlu tuto zprávu telegramem a i já držím slovo. To je co říct. Váš slib si budu pamatovat, Bělové. Objeví se další bílí vojáci a ty svým legionářům přikážeš, aby je odvedli ke zlatu. Vlak, který má tento cenný náklad naložit, má dorazit každou minutu. A výborně, zásoby zlata ruského císařství v rámci encyklopedie. Zabavení zlata rudým mělo stačit k tomu, aby nás bílí nechali na pokoji. Ale jejich požadavky pokračovaly. Jelikož se průběh války obracel proti nim, byli čím dál zoufalejší a my byli téměř donuceni podělit se o zbraně a zásoby. Takže nám skoro nic nezbylo. Dokonce jsme byli nuceni přijmout i civilní cestující. Nikdo se nedokázal shodnout na tom, co jsou zač, ani proč potřebují naši ochranu. A od naší prozatímní vlády jsme žádné informace nedostali, i když to byly její rozkazy. Všichni však věděli, že nám to pravděpodobně způsobí potíže. Já osobně jsem špatně odhadl, jak velké. Tak a jsme opět tady a co je důležité, já se tu hlásím po několika dnech, konkrétně se dívám, že to je tak necelý týden a je to kvůli tomu, že v podstatě v této fázi vám hra vždycky spadla. Já jsem psal potom už dokonce na vlastně přímo vývojáře, samozřejmě předtím i na vydavatele, protože na to se nějak tam odvolávali, že na Steamu, že by bylo dobré to tam reportovat. Takže jsem to udělal, no a poslal jsem jim nějaké screeny a samozřejmě nějaké potřebné hlášení
přímo z té hry. No a povedlo se, jo, jsou velmi dobří, že se samo o sobě nainstalovalo to nové DLCčko Legion Tales, nebo tak nějak se to jmenuje, tak to rozhasilo hru a tím pádem se stalo to, co se stalo. Proto je dobrý, že můžu opět se tady konečně jenom vrhnout do dokončení této epizody, protože mě to prostě samozřejmě zmrzlo a byl jsem v háji. No, takže, o čem se tu jednalo po tom Omsku až do toho Novonikolájevska? V podstatě jsme řešili ten zlatý vlak, byl tam, jo, ta mise Čaní, to taky bylo docela nepříjemné. Vidíte, co jsme všechno prošli, takže jsem hlavně rád, že to už funguje, jak se patří, což je super. No a tím pádem bychom se ještě mohli teda podívat, jo, posádka vlaku, ta už je opravdu početná. Jo, vidíme tady ty jednotlivé charaktery, jsme poměrně narvaní. Jsme v 15. dnu, máme vzdálenost 3613 km a pojďme pokračovat ještě. Rozkazy, majore. Upřímně si nejsem jistý, co si o tom budete myslet. Máme zastavit na stanici Jurga. Čeká tam na nás nějaká žena, paní Demidová. Cestuje s 5 dětmi a jedním mužem. Z nějakého důvodu jsme byli požádáni, abychom je vzali sebou a bezpečně je doprovodili až do Nížně-Udinsku. Víc toho nevíme. Odpověděl bych jim, ale už jsme dostali rozkaz, abychom se po podrobnostech nepídili. Netřeba říkat, že je to velmi neobvyklé. Doporučoval bych postupovat opatrně a zeptat se paní Demidové na okolnosti její cesty. Něco mi na tom prostě nesedí. Ano, já naprosto souhlasím a teď se modlím, protože my nemáme dostatek volných míst, jo. Pokud oni chcou, aby jsme vlastně pořešili, že máme vzít tolik lidí, tak se nám tam nevlezou, jo. A teď se modleme, aby v tom Novonikolájevsku, teď v tom depu, šlo vyměnit lokomotivu, jinak jsme v prdeli, jo. Nebo bych musel teda zrušit nějaký, já nevím, třeba dělostřelecký vagón nebo tak, ale prostě bych tu babu když tak nevzal, srát na to. Jo, takže pojďme ale první ještě dodělat teda takové ty náležitosti, co se hodí. Vidíme, že Špiřík nám třeba tady povýšil, což je super. No a on si vede na tom doktorovi, on spíš, já přemýšlím, pro mě je to spíš zdravotník teda. Takže jako zdravotník inteligence charisma, takže určitě dejme to charisma, ať má dobré, skvělý. A pak tu je ještě Antonín Kůra, jasně, ten povyšoval, to víme, ten je skvělý kulometčík, takže tam je to o kondici obratnosti. Tu má na obou docela solidní, já přemýšlím, jestli mu nedat tady to odhodlání možná trošičku, jo, aby to měl aspoň na 5, jo. I když vlastně on to má 4 minus 1, jasné, protože on je unavený. Ale dobrý, dejme mu to trošku vyšší, protože ať se mu i to zdraví všechno s tím prostě tak trošku jde nahoru, jak kdyby. Tak, máme nějaké zranění, jasné, tak na to se mrkneme. Ano, Dominik Jícha si tam odpočíne jako jediný teda po té akci. Následně únava, otřesení, jasné, a nečinní vojáci, dobrá. Takže tady jsme s tím víceméně jasní. Máme nějaké zdroje, máme, ale dřevo nám chybí. A teď je otázka, když poškozené úložiště, jasně, potřebuji 20 dřeva, mám 16, dobrý. Ale pojďme se první podívat a modlit se, než pojedeme do té Jurgy a vyzvedávat rodinu, tak musíme zčeknout, jestli teda, kež by teda to vyšlo a to depo tam ukažte. Jo, tam není lokomotiva, no, to je prostě v prdeli, my nemáme jinou mašinu a to je fakt v háji, jo. Já nemůžu rozšířit prostě velikost mého vlaku a to je velký problém. Ty kráso, tak co teď? No tak prostě hold je nevemem, no, ono je to docela jednoduché. Jo, nebudem se s tím nijak srát. Horší je, že tu není, se dívám, ani vlastně záležitosti, co se týká něčeho pořádného. Toto jako kupovat nechceme, toto spíš prodáváme na druhou stranu. Takže my jsme teď docela v háji, tady můžu maximálně tak třeba do 15 prodat, úplně v pohodě, že mě to ničemu nevadí. Jo. A jinak si myslím, jako, že tady fakt jako není moc co, máme teda těch surovin, máme na můj vkus až moc, jo. Jako možná bych jich fakt jako střelil, třeba nějakých 80 pryč určitě, jestli ne i 180, protože ať toho nevozím zase plnou prdel. Jo, 500 pade mě musí stačit jako hrozně dlouho. Už mám 20 litrů a nemám si co koupit, protože prostě nemám lokomotivu, jo, abych mohl uvést víc vagonů, jak vidíte, 8-8, takže jako my jsme milionáři, ale k hovnu, jo, takže asi tolik k tomu. A do toho lesa asi skočíme. Tady sice pojedeme na ten Ojaš, ale tam už to potom nějak oběhnem.
A dívejte se, v té ta Jurga, tam je fakt jako to hodně blízko. Já potřebuji tu mašinu do prdele lepší prostě. Já jsem čekal, že v takém velkém městě to půjde. A ono hovno, hovno, zlatá rýbko, jo, takže to je dost průser. Jinak jak to potom pokračuje dál? Ukažte, tady jde ta Jurga, jasně, a tady potom je Novovostočný, dobře, pěkné jméno. Jasně, Ačínsk, a kam až dojedem? Krasnojarsk, to je takové trochu známé, jasně. Gavrilovka, to neznám, ty vole, tady tyto mini názvy. Nižněudínsk, jasné, a tím to končí, dobrá, no tam možná potom zase se bude třeba už ta mašina konečně dát získat, jo, že to je něco většího, doufám. Ale teda, štreka dlouhá, jenom prostě opravdu je škoda, že tu nemůžu tu mašinu koupit, no. To se dá i sdělat. Každopádně, my teda dáme do lesa, kde můžu získat ale jenom jídlo a bylinkyné dřevo, což je taky průser a to si ani nemůžu koupit, jo. Já bych si to rád radši ten skladový vagon upřímně teda pořešil, ale co se dá dělat? Nedá se dělat vůbec nic, že? Lovec, expert na přežití, bylinkář. Tak toto ještě uděláme. Takže. Takže jak to vypadá? Toto je co? Ti, co mají nejvíc energie? Asi jo, že? Tak, pojďme na to. Takže potřebuji hospodářné, že tam byl expert na přežití, lovec a bylinkář. Tak, tady máme Kutálka jako experta na přežití. Toho tam rád dám. Tak a Maximilian, ten by šel jako lovec, toho dám taky bez ohledu na to, že je tam na nějakém jiném místě. Hadrabu, ten je úplně zničený a lovec je Maximilian vlastně a ještě nám chybí Antonín, no Antonín je vlastně dost v háji, ten jít nemůže, dobře, takže smůla. Tím pádem pošlu sváně Křupalu asi a možná ještě, jestli tu není někdo zajímavý, kdo by mohl jít. Ten Koloušek, ať se taky zlepšuje. Jasné, vás tam pošlu a běžte, jo? Tak, no a tímto jsme teda skončili. A teď ještě teda, aby jsme to měli kompletní, tak si určitě musíme sehnat toho posledního člena našeho vlaku, o kterém si přečteme. No a vzhledem k tomu, že ten poslední byla vlastně Urbanová, jestli se nepletu, doufám, že si to pamatuju dobře, o té době, tak hned se kouknem, Leona, no další ženská teda, je to seržant, říkejme seržant, Leona je seržantka, to zní tak divně. A Leona u nás teda pracuje primárně jako doktorka, umí samozřejmě i technika a zdravotníka, no a co k ní si řekneme. Leona je talentovaná umělkyně, kterou fascinuje stavba lidského těla díky tomu, že její otec i děd byli doktoři, měla k dispozici veškeré prostředky pro studium tohoto oboru. Její otec si velmi zakládal na rodinné pověsti a tak neměla jinou možnost, než se vydat v jeho šlépějích. V srdci byla umělkyní, i když jí došlo, že má pramalou šanci v tomto oboru jako žena uspět. Utekla z domova. U Legie může Leona svých schopností dobře využívat. Kreslí důležité mapy a jako doktor navíc zachraňuje životy. Tak taková je teda Leona, ta se k nám přidala samozřejmě postupem času. No a co se teda tady můžeme podívat? Vidíme, že teda máme docela kapacitu relativně dobrou, že máme ještě asi 4000 morálku, taky jako ta je hodně vysoká, protože dáváme klasické příděly. Nemáme teda ještě opravený ten skladový vagon, protože nemáme dřevo a nemůžeme si ho ani koupit. Teď pojedeme do Ojaše, no a následně jedem do Jurgy, teda tam to bude celkem problém, protože jak víme, jak to vypadá, že bohužel budeme muset nějak řešit ty lidi, co máme vzít, ale my na ně nemáme prostě místo, takže já fakt nevím, co mám dělat a trošku mě to sere, protože prostě ta hra by měla umožňovat si tu lokomotivu aspoň v těchto velkých městech koupit, jelikož já jsem ji původně nechtěl, protože na co si ji brát, když jsem měl ještě dvě místa na vagóny k dispozici, což se potom jako ukázalo, že jsem si ji zaplnil, že jsem si koupil ten dílenský a následně jsme získali dělostřelecký z jedné mise. Tak tam to bylo v pohodě, ale už jsme měli plno a teď bych chtěl už poslední vagon na tu teplušku, no ale prostě nemůžu, protože to neutáhne ten zasraný dědula, jo, takže tím pádem je to poměrně takové jako, bych řekl, blbé, když mám 20 litrů a nemůžu si prostě koupit na co mám, jo, to mě trošku mrzí a štve, takže nevím, no, je to takové trochu zapeklité, já bych teoreticky i mohl třeba si koupit ten skladový vagon za ten zničený, ale tak to já radši opravím, to bude asi rozumnější.
No jinak jako jsme docela dobře vyvázli z té mise, nemáme nějaké zraněné a podobně, jako ve velké myslím, takže z toho se rychle dostaneme, nějaké dvě otřesení, nějaká únava, nějaké jedno drobné zranění Dominika, to bude asi v pohodě a můžeme cestovat teda si myslím, že dál. Dneska už to bude teda všechno, držte palce, já doufám, že se vám podaří teda někde, kdyby i v té, jak je ta Jurga, tak by bylo super, kdybych tam si mohl aspoň tu mašinu koupit, to bych potřeboval hrozně moc a snad to klapne, vezmeme určitě už toho tažného býka, nebo jak se jmenuje, nebo jenom bík, teď nevím, z hlavy a nahradíme toho dědulu, který výborně jede, dobře slouží, ale zkrátka už neutáhne víc vagónů a to je pro nás limitující. Takže to je všechno, já doufám, že se vám mise celková líbila, bylo to trošku rozkouskované, za to se omlouvám, protože prostě nastaly tady ty většinou technické problémy, kdy bych to zajel v kuse, vy to samozřejmě vidíte nastříhané, ale prostě když vám hra spadne a padá vám neustále a podobně, tak se s tím bohužel nedá nic dělat kvůli nějakému novému DLCčku, ale naštěstí tvůrci jsou super, že to tak rychle právě vyřešili a fakt stačilo napsat na to, jak se to jmenuje, THQ Nordic, vlastně, nebo tak nějak se jmenují ti vydavatelé a oni to předali a náhle máme opraveno. Super, super práce, dobré procesy, takže díky za to, to dneska taky není úplně samozřejmé, někdy to těm tvůrcům trvá hromadu času, ale tady jde vidět, že české ručičky jsou poctivé a zlaté, takže mějte se a zdár.